Buongiorno, amigos, muchachos a jiná stvoření. Přátelé, já vás zdravím, dneska jsme tady neočekávaně. A víte proč? Proto. Tak to budeme zkrátce. Ahoj, Sady, Storme, Degentlemane, Spartaku, Jaro, Sisilko, Rafmene, Alexander Drobic, Čendo, Nertíku, Sisilko, Andreusi, jako Mirašku, Matyáši a tak dále, a tak dále. Já vás zdravím. Dneska jsem měl být původně v práci, ale v té práci nejsem. Nejsem, pač jsem měl pouze jakoby ranní. Dozvěděl jsem se to až dneska, tak prostě hry. Se chci tady něco ještě kouknout. Jasně, zavřem. Tak. Jsem to svoknul, já byl teďko ještě venku totiž. Čau křižáku. No prostě máme tam klučinu, který potřebuje zoučit, takže si veme odpoledne. Jeden kluk dostal volno a ten potřebuje dělat jenom odpoledne, aby ty radní trošku měli, jak se říká, z obliga. Tak, čau Tovi. Prostě dneska je prý se rozmach takový nešvar a sice, že zase starosta není. Teď co to znamená? Jeda to zkusí znova. Jole? Dá se mi to, nebo to prostě je prostě Harry takový, kaž dáme tam on air. Tak. Tak. Nevím, kontroluji, jestli se dám to někde neškube. Pač venku je bouřka k prase. Tak doufám, že to všechno bude cajku. Volte dědu 357, přesně tak, to si dneska připravte. Ale zejména ty, kteří jdou do hry. Čau, radíme, já vás zdravím všechny. Jdeme na věc. Jdeme na věc, ať se s tím nemazlíme, neserem, ať to máme, jak se říká, za sebou. Volby jsou nějakýho 6. mám pocit, 6. 8. Jo, jakoby. Čau, Fidel, ča. Pro jistotu, kdyby to byl copyright. Čau, Radku. Sisilko, už jsem tě zdravil, ahoj. Jsi rád, že vidíš dědu aspoň tady, jak to? Čau, jak státe si, ty kluku, jeden. Jsi přišel zvenku, ty vají tam prší. Tady leje jak z konve. By the way, děkuji za follow. A ty jsi, venčík. Čau, Lukis. Arči, já tě zdravím, ty kluku. Dneska jsem měl být v práci, možná máš pravdu, jestli se ptáš. Čau, Pepo. Tak co? Už? Tak pojď, ty kluku, šatej, dělej, hoď mi tam dětka, už jsem. Taky z něj celý to... Chtěl jsem tak, ok. Jo, tak NRP s tebou, rozumím. On se bude NRPL někdy? Ahoj, Kubo. Ty vole, co je? Proč se to nechytne? Prdele, to koblbí. Pivíčko, ty vole, opatrně, protože minule, víte, co se mi stalo s tou zátkou? Jsem se celý polil, vole. Když teď to se houká. Ty vole, já se zase budu muset hodit do gala. To zase bude, ty vole, já se z toho poseru. Nepadej. O, ne, stavej, dobrý. A, špatně. Ne, prosím tě, uklidni se. Raz, dva, tři. Tak. Dětku. Lester. Ahoj, Archie, ty kluku. Jak se máš? Dobrý, ty kluku, jeden ušatej. Ty vole, tak do mě přijede první. Dobrý, ale včel. Šachista, damista, Michal Fusej, ahoj. Čau, Jeričku. Ty vole, fakt jako super nick, ty vole. Jde to, Jero si jde zrovna pro auto. Ty vole, ale to by chtělo nějaký fakt jako... Nemá žádný vozidlo, cože, kurva. Čau, Pavle, co to je za kravinu? Já si tady nějaký bučím. Serte mě, čau, Greeny. To je za kravinu. A si myslím, vole. Zabaveno, já mám zabavenou multiplu. Jo, mám toho Beetle. Přebarvit, na růžovo, i hned. Ty bych měl možná vyházet ty jointy, jestli chci kandidovat. Ten náboj tady, ježiši. Ty vole, co jsem to chtěl, najít se. Nom. Krovis, ty vole. Dobrý,
Dobrý. Dobrý. Tak, prosím vás, je tady mechanik. Jak to zjistím? Prostě nezjistím. Já nevím, kdo dělá mechanika, ty vole. Dneska, říkám, dneska dojde k nové kandidatuře, pač starosta je out, řekl bych. Ale potřebuji sehnat Hanze do kampaní, ty vole, to bude pecka. Hanzi, kde jsi? Čau na nuku. Je to. Vole, co to je za káru? To je citlivý. Měl nějaký? Hele, to je ten! Hej, stoj! Hajzle, já tě vidím! Stoj, jde! Halo! Vy! Haj! Hej! Co je? Já vás vidím! Co jste vy? Já povedal ty vole! Já vás hledal celý den! No já vím, protože my jsme mali trošku hroty v ten den. Máte hroty? Výborně, pojďte se mnou! No. Já vám ukážu, no já vám vstupím hroty, pojďte! Já mám pouze bildík! Podívejte se, vážený pane! Ahoj Pavlo, sorry, ahoj Igne! I víte co? Já vám něco povím. I byste chtěl nějakou tu věc, víte co? No ano, 3 reklamy. No, pojďte si takový malinkatý jako nešvar, jo? No, počuvám. Pojďte se o něco znova vypsaný volby, víte to? No může být, no. Může ne, být. Může být, oni jsou. Aha, no tak jsou, no. Pojďte si, víte co, já bych potřeboval... Že aby jsem vás volil, že? Ty vole, kdo to tamhle posprejoval, viděl jste to? Co tam je napísané? To je Venuše? Počkejte, já mám dalekohled, já se poznám. Vy máte dalekohled, no. Prdole. Čau všichni. Venice. No teď jste asi latina, helejte si. To. Poslouchejte. Kdybyste jako měl zájem v tomhle městě opravdu být jako... Nečumte na mě přes ty vole... Přes ten basmej. Dobre, no. Čau, malonku. Víte co, kdybyste mi pomohl s kampaní, víte co, jako hlavně penížně. Byste byl strašně hodný, abych pak pro vás udělal něco. Co je ty vole, jste krátkozrakej nebo co? Jako mi nevím to pustit z ruk. No. Máme to zahodně, no. Tak koho tak chcete, co já vím? Já nevím, kdo, já na vás budu myslet potom, víte co? Tak dobré, tak zastavte se kutně. Vždycky pěkně na nuku. No kolik máte? Pojďte se mnou, já vám něco ukážu, pojďte. Aha. Pojďte. Poslouchejte, naše kandidátka se jmenuje, víte jak? Oho, si. Úplně stejně jako minule, pojďte. Koho jste volil minulej? Koho jste volil minulej? Já vás. No tak musíte vidět, jaká kandidátka, ne? No, nevím. Co nevím, volte děnuci 5-7, ne, no prdele. Já je to. Čau, Chris, chvíle. To se není možný, ty vej. Jak se to řekli po vašem? Voltě dědu... To je po vašem, jo? No. To je italský? Kurva. No. To se řekli jak... Píča, ne? Něco. Píča? Teda co? Jestli jste mluvil teďko... Jo, vidíte to, když já mám někde tu asistentku. Že jste mi ji připomněl zrovna. To s ní blbě. Jo, tak to je to. Já vím, že to s ní blbě asi zrovna, ale... Normálně jste mi připomněli, já mám asistentku. Hej, ty se myslíte, že byste mi s tím pomohli? Ha, pozor! Kraten! Vidíte na zelenou, pojďte se na něj, blbsej! Fuj! Tak to jsi se malé posílal, co ví? Tak já jsem se... Já jsem se posílal, teď to! Pojďte se, kolik máte, že byste, mi jako s tím nějak pomohl? Oj, to je smrad. Co? Jak to se mnou mluvíte? Já nejsem žádný smrad pro vás, ví. Tu je smrt v tom autě. Poslouchejte, kolik je můžete půjčit? Ej, dát. Čau, Ifrit. Já nevím, tak 10 000. Prosím! Prosím, vystupte tu. Ne, já volí. Hlejte se, nelej, já bych potřeboval, vy máte spoustu lidí, ne? Čau, Pirošku. Ano. Víte co, já bych potřeboval i ty lidi, aby mě pomohli. Všude, aby jezdili, víte co? Tak pojďte do Hayes. Já jděte do háje, jak to se mnou mluvíte, ty vole, no prdě, já se vám tady svěřuju, vy mě posíláte do háje, co jste to za člověka? No prdě, ale zlatý Mirek PCS, to byl tak hodný kluk. Já mám v háje zlodí. V háje zlu máte lidi? No do prdě, ale. Tak asi jste blbej zaměstnavatel, nebo? Stojíte tady. Tak, protože jsem mě nasral zrovna. Tak co, kde máte ty lidi? No v háje. Ty vole, ty to už dobře, řekněte mi normálně, víte co, tady máte, tu, jak se tomu říká navigací, já tam pojedu a měrám vám, jestli tam nejsou. Napiju se, děkuji. Tu.
Čau, Masoliku. Co je to tu? Proč tam mluvíte anglicky? To je dva, to znám. Však jsme pak v Amerike, to se hovoří. Nebojte chytrej, vole. Zatím jste mi je dvakrát poslal do háje. Jako, jo, bejt vám malo, tak jsem hodně slušný. Ne, do háje, do háje, do háje. Já hejzlu, ty vole, já zastavím, já vám přicám a vůbec. Koukejte se tam z okna, vidíte to? Vidíte ten strom? No. Tak, to máte za to. Čau, dobinu. Děkujem, no. Ne, ne, nestavte se na mě, ale jste ostrý, jako. To se nedělá, on... jako, já jsem malý hodní v koce, vole. Já se snažím pro vás něco dělat taky. A jsi takovej. A to se do toho napájím s tím. Já dělám fory. Jako za palou. Hledajte to... si, já potřeba, aby ty lidi, každý měl vůz, já klidně ty auta, my jsme koupili, jo. Tvoje, co tady po mě hazí tě bagety, už ty ránu, ty vole. Vidíte, mi tady bordel, tady to žrat nebudete, ty vole. Koukejte si to strčí někam do prdele. Popážte se to rozmanit! No to je! Pavlíku, děkuji za 45 bitů, co to kecá. Tady to auto mám nový, hele víte co? Já bych koupil nějaký levný auta, víte, všechny stejný. A třeba 10, máte 10 lidí? No mám. No pecka, hej, každému dáme jedno. Jo? Ježišmarja, byty, děkujeme za ty byty. Chápete? Gogo, děkuji ti za 100 bitů. A všichni budou jezdit, než nehovoríš mluvit do prdele, ukradete mi myšlenku, rozmínou se mi a mluví hovno. A všichni bychom, uní kreteny, a všichni bychom by jezdili po městě a říkali by volt jedinucí 5-7, jo? Peť, je tady nej. Ježišmarja, byty, děkujeme za ty byty, děkujeme. Eričku, co máš furt za otázky, ty vole? Přemýšlím, co bych s váma provedl teď. Pavlíku, děkuji za stovitu. Jako, díky, kocka. Protože jak jste to myslel, jako jestli budou chtít, vy jste jich šéf, ne? No tak ano, ale zase no to tak? Poté tu jsou. Poté tak kurňa, jde, říkáš, to je auto, vole, řekně, nebudete jezdit teďko tady, s tímhle autem, po městě, budete vše řvát a všechny přesvědčovat. Ještě navíc s náma bude ten, čau, logové, budeš s náma, ty vole, farář, víš? Modlíte se? Moc ne. No by se měl začít, teď vás vezu. Ježiš. Jo. No poté, tohto se opýtajte, ten bude určitě chcet. No tak vy mu to říkli, dvě vaše firma, ne? No proč jaký to řekl? Vylezte kurva, přikažte to, ne? No prdele, sej. Dobrý den, pane pleš, pane. Počkej, vy jste tu. Zdravíčko. Dobrý den. Co pak pro vás můžu udělat? Mám napsaný otcu. I víte co? I on takhle šéf vám to vysvětlí, chlapci. To jsou všichni od vás, tyhle? Ano. Jaký to kurva řekněte, nebo ty vole se jich bojíte, vole, nebo co? Nebo vás někdo lochtá, nebo se furt chechtá, ty vole. No máš tebe full tuningu, dětku. Strašně mi někoho připomíná, no. To no, nemáte kotletky, nevadí. No. Pojď u nás, jo? Čau, Andy, já tě zdravím, ty kuku. To jste mě... Já co jsem, je? Já jsem si vás asi včera spletl s tamtím. Nevím, s jakým tamtím, ty vole, ale mě je burským jste spal včera, ty vole. To se stane, já jsem si tuhle taky split frajerku, víte co? A moje stará s tobou úplně hit, jakože... Jo, tak proto mi tam ten nabízí gay sex a vy ne. V tom je ten problém. Proč vás, pane C, mohl byste jim to vysvětlit? Protože... Ty... Protože gay sex? Prosím. Protože... Vy si pokecáte. A vy jste kdo, ty vole? Já nevím. Nevíte? Jdete vidět? Kurva, já se bojím. Čeho? Vás. Proč mě, ty vole, já to straším, ty vole, co mám rohy, nebo? Jsi nebezpečný, já se vás bojím. Já jsem nebezpečný. Ty, co jsi vykoukyty? Hele, jsi sáňo, vole, to je moje auto. Já jsem chcou potunit, ale tak nic. Vy jste měl snad něco říct vašim zaměstnancům, sadne. Ty vole, doktore, vole, vy jste doktor, vole, co tady děláte, ty vole? Já jsem ve služby. No tak jděte něco dělat, ne, do prdele. Nemám co? Nemáte co, tak otravujete v dílně, nebo co, ty vole? Asi. Aby nic jeho na práci, tak jsem dalý. To je váš díra nebo něco takovýho? A ty jsou tisíc. Ty vole, to není možný. Prosím vás, pane, já tady potřebuji něco vyřídit, ty vole, jestli tohle já vám zavolám odvoz, sanitku nějakou nebo něco. Však to Ferrari je tady jeho. To je jeho, kurva, kde na to jako medici tolik vydělávají, do prdele. A další šíří. Co to je za kravínu, ty pak Ferrari, jak se jezdí ve Ferrari, to je pecka. On tady přišel s třetím autem, on tady přišel před hlukou ještě s Porsche, vole. Oho. Prosím vás, pane Sí, mohl byste to vyřešit, prosím vás. Sí, no. Mňau, sláva. Ať se dostaneme k našemu jádru věcí, chlapci. Tak, tu pan,
rychle. 1, 2, 3, tak chce kandidovat, tak musíte chodit po meste za autami, on všetko samozřejmě zasponzoruje a... Prosím vás, dělejte, no pověste to, ty vole, myslíte si, že mám na starosti do vás, musíme pro faráře, vole, musíme pro dalšího, pohněte se mou, ty vole, Ježíši Maria, prosím vás, pane Plešatej, teda, pardon, ano, jak se jmenujete, pane? Já jsem Karl. Vy jste Karl, pojď se, tady máš Karla. Daj pán si draní Karla, nebo co, říkám, nebo co? To je normálně. No. Poslouchejte, jedná se o jistou věc, my vám dovezeme vůz, jo, nebo můžete jít s námi pro to auto, jo. A já bych potřeboval, abyste v tom v našem autě jezdili a všude říkali Volty 1357. Je to jednoduchý. Čau, sledu. Jo? No. Tady pán to totiž bude financovat, jako by máte to v rámci zaměstnání, protože pána strašně podporuje a my budeme podporovat pak vás, jo? Není přesně pravda. Tak. Přesně tak. Že jo, pane? Čau, Láďo. No, v podstatě ano. Můžete toho nechat, jo, chováte se jako kreden. Podívejte se, já vám to řeknu takhle. Ta kampaň bude takzvaně jaksi infinitko, jo? To znamená non-stop pobíží, jo? Až do 8. Ty vole, můžete si vystěhnout drogách nebo co, ty vole? Tak trošku. Prdili. Hele, chlapci, vybereme vůz. I... Ano. Tady se samozřejmě zaplatí, přiveze a... Čo trasty? Rozumíte tomu? Nebo ty vole, čumíte na mě, ty vole, jak telenarový vrata, ty vole? Chápete to, nebo ne? Já si z vás poseru. No super, aspoň nikdo. A co vy? Pochopil jsi? Já? Ne, ty vole, babička vaše, jasně, že vy, když se vás koukám, ne? Prdelej. Ulev se, já jsem se přišel jenom podívat, co řešíte. Ty vole, to není vás zaměstná, jestli moc co. Sen, jako... No tak moc co ne, tak budete makat. No budu. Ne, tak pojďte, tak koupíme první dva vozy, necháme je. Hele, a vy je zrovna uděláte, všechny auta přesíkáte na růžovu. Dobře, přesíkáme. Jo, aby byli co? Fakt vidět v celém městě. Budete křičet z okna, volte jenom 357, a to jo? Dobre, chlapci, dobré, chlapci. Platíte vy, doufám. Pane si? Si? Co jste mu chtěl říct teďko? Ne, to platím já. No, že to platíte vy. Vy jste to řekl, vole, nechto to, já koupím auta, vy jste mi nevstříkáte auta. No, já vám tě auta můžem vstříkat, no, ale... No, to říkám. Podle toho, jaké to budou auta. Ježíš Maria, normálně ty nejlevnější, co tam najde, jo? Takže tady je to. To není to nejlevnější, vy blbče, víte, kolik to stálo? Darovaný mu koní, nezumí nekoukej, já děkuju za tím. Jeeej! Dlouhý šíp daloval. Super, Láďovi. Děkuju ti, Lombou. Počkat, vlezem se do toho. Prosím vás, mohl by si mě... Vlezeme, to je prostoros. Mohl by si mě posmouchat chvíli vykrtení. No poté, tak jdeme. Já už se z vás poseru. No jedeme pro ty auta. No tak poté, no počkej, ty vole, tak se dovolíte, dovolíte, abych si řídil své vlastní auto, ne? Chcete si riadit, tak si... Prděli, teď si tam naskládejte nějak. Teď si tam nějak naskládejte, chlapci. Musíte zozadu, víš? Tak, no, dovnitř, no tak bude to. Doufám, že vám tam není moc cesto, chlapci. Ne, moc místa tady není. Nežáhej mi na stejno. Ty vole, hej, kdo mi tlačí tím kolenem do zadu, ale pitomci? Já se otočím, dostanete pár facek. Dobrý, sorry. Prosím vás, pane, dejte mi tam ten navigací do toho, kde Ježíš, je ten... Ježiš, to je komedia. Co je, ty vole, přestaňte, ty vole, zabrzím, vole, klepnete si o palubovku, já vás beru. Připoutejte se radši s tím. No určitě, no. Můžete přestat vystrkovat ty ruce z mojí střechy. To je hrozný, jako. Vy jste fakt, jako, nevychované ještě bolí. Je, myslím, že se vám odlepil kýr zrovna. Já nemám první pomoci. Aha, tak jsem vám urval, pak pardon. Děkujem, já. To se omlouvám, já vám tam nějak uhořel, bolip, no, každý, no, drží to. Fuj, smrdí to jak staré ponožky. Fuj, nevím. Tak budete, až vám bude tolik co mě, tak budete taky smrdět. To nevím. No to si píšte. Netotáhne to až sem, že? To jsou jeho ponožky, já mu to říkal. Smrdí jak... Kam jedeš, dětku? Drž umu. Co? Jedeš špatně. Ale hopal! Dobrý, v pohodě, já to tady takhle nechám, pozor. Parkuju, jo? Hop! Ven! Vidíte, jak mám to nechlapci. Pojďte. A najdeme to nejlevnější auto, co tam najdem. Doufám, že máte u sebe prachy, těfy. Nemám. To mi neříkejte, že pojedeme ještě do bankomatu. Kurva! Musíme najprv vybrat ty prachy, aby jsem věděl. Hele, já mám u sebe 39, co vy? Čau, Nedolfe. Nula. Ty vole, co vy jste za hovado? Vy nedostíte se u prachy, nebo co? Ne. No, to je jasný, každý ty den dostaneme taky tedy kulky, tak... Vole, kdo mi přidává ty věci? To moc se mi nechce, není to bezpečné.
Kdo jste mi dal ten řetízek? Jaký řetízek? Tady, co mi visí teďko na tom opašku. Kdo to se modil? Co? Jaký? Ten křepevkův? Teda křepelkův? Jo? Co to no, stojí? Tak to mi dajte. Nasadte si ji, vole. Ty, to... Co, vole? Co peklo? Zadí, vole, to už nevydá, vole, nazar. Tak co to máme? To bude jo. Prosím. Ty vole, co je, kam jste šli všichni, vole, já budu vybírat auto, pýtám si. Tak. Tak. Tak ty nejlevnější, jo? No. Co jste tam našli? Zatat nic. Kejce až 19,5? Kurva. Teď se mi to, no, teď se mi to tady tak nějak naštošovalo blbě. No. Čo je telefon? Hele, 19,5. Tak vezmeme ty, 1998 Ford The Crown, ne? Kolik to stojí? Viktorky, dva... Jsem doprdil. Ještě je to za 9,5, Volvo 145. Za kolik? Tak vezmem ty Beetly, vezmem ty brouky. Ty vole, držte humu, za kolik jsou? Ty brouci za 9. Vezmem brouky? Vezmem brouky. Je hrozný, čau creeperíku. Brouky, jo. Vezmem ty brouky, ne? Já nevím, já tady vidím tisíce auta na sobě, tak já teď momentálně jsem jít disponovat. Tak musíte jít do kolonky levná vozidla, pane. Já nejsem nevím, vole, říkám ti, že tady mám ty auta na sobě, ty, jelí to. Moc rychlo si to prejížděte. Ticho tam. Jo, ale ty super by nebyly špatné, no, Beetle je nejlevnější, no. Má pravdu. Ježišmarja, čau, pan Tau. Rešu, Hermes, Holomku, děkujeme za pokračování. To je pravda, ale... Přepadný, Holomku, že jo? To stojí stejně. Ahoj, počkejte, já chci, aby to nějak vypadalo. Mourinho, děkuju za 3 měsíce, no, děkuju ty kluku. Co? Co? Hovno. Dobré. Co ty škodovky? Které? Superbečko? No to, a vy tam vidíte nějak víc, nebo? Ano. Co ano, bude nahlas, neslyším, tady v tomu. Já se na to můžu vysrat. Ne, do zlatý. Růžová, vole. Ty vole, tak já to vidím i tady, co vy? Co vidíte teď? Vypadněte tady odsaď. Najdu. Dělejte, vole, vidíte tady auto? Ne. Já ne. Jo? Asi bych potřeboval vaše brýle. Ty vole, já jo? Já jo, hele, a dokonce lidi potom... nasednu, hele, hop, aha, a sedím. Dobrý, co? Dobré. Jaký tu vidíte auto? Hodně. Ty vole, normálně tady je takový pěkný, no, jak bych to řekl. Hele, Rolls Royce normálně, tak zdár, chlapci. Aha, tak ono s tím nejde bude, tak to jsem prdelý, no nic. Tak příště, he, kurva. To je bordel, vám řeknu, tady v tom salonu, tady straší totiž, kde je ten farář, ty vole, prdele. Já se vám na to vykašlu. Ne, já se ti na to vykašlu, ty holubku. Pojď ty. Co chcete teda za auta? Ježíš, klid furt. A já to koupím, ale já přemýšlím jaký. Mně by se líbily ty vole ty superby, to vůbec nevypadá špatně. Máte Viktorky, tak zoberme tě superby. Proč jste řekl Viktorky? No však tam jsou Viktorky. Kde? No tady. A kolik stojí ty vole, doprdeli? Těž taky jste jak ten superby, tuším ti 19,5. Ale superby jsou hezčí než ty Viktorky. Tak si prej asi koupíme to nejdražší, co tu je, no. Kolik máme peněz? No kolik máte peněz? Ty vole, 340 jenom, jak to? Jsem měl 60. Kurva. Jo, tady jsou ty 4. Ty vole. 44, no. No tak, tak si vyberte. Ty vole, ach jo. No, ty fart, alebo. Ale hovno, za 44 něco. No, tak co? No to nevím, vole. Tady bych věděl! Ještě koliko máte na účtě? Vždyť vám říkám, že mám u sebe 44! Jaj? Dobre, musíme to tak... vyzkoušet nejdřív, kam furt, ty vole, vy furt chudíte, že vy jste na drogách, ty vole. Trošku. No já se nedivím. No, tam není, tady vidím, tak, fiat. Multiply, vole, jo. Nepůjdu relog, vole, seru na to, to je mi jedno. Když kam zastaň tě... Já jsem tady furt! Ježišmarja, byty, děkujeme za ty byty. Mourinho. Budeme kde bydlet, čeju, děkujeme. Děkuju.
No pojď, jsme... Hondákor! Co? Honda Civic! Hondákor, to Honda Civic! No tak zoberte, co se vám lubí. Sláva. Tady se, pitomci. Dětku. Tady ne. Co tu jde Honda Civic? Co čubíte? Moment, ještě jednu. Každý jedno ne, vy pitomci. Tak ho vemte. Tak no tak moment. Jo, je buglí, no. Ty vole, si mě předběhneš, tak si mě nepřej. Honda Civic. Civic? Nebo Accord? Ty krávo, teď nevím, která to byla. Civic nebo Accord? Nevíte, kterou jsem koupil? Do prdele. No, kdybych je neměl v sobě, to bude asi tadle. Jo. Ježíš, ty jsi kreten. No, vystup z toho, dědo. Je, nejsi kreten, osinej. Co je? Ježíš, no díky, zavřeli jste mi dvere. Ale hovno, vydržte ještě dvě. Nošení respirátorů. Nebo ještě aspoň jedno. Dobrý den, potřebujete něco? Dobrý den. Čijte chvilku. No, nemám čas, pardon. Zatku. Modrý. Ty krou. Jedem! No, mám tu dalšího, tak pojďte, tu je. Tak kupte ty vole, já už mám brahy! No tak ale, tak pojďme do bankomatu vybrat. Za auta. Kurva. Vláďo, fakt rýmovačku teď, jo. Toto jsou další moji, tak podjdeme do pro No tak vole, jste kreténi, tak ať oni jedou to přes stříkat zatím ne. Co děláte, bytomci? Rozbijete to! Chcete to prestříkat, dám kurva, to je možný, my potřebujeme do bankomatu. S nima! Ten dědek, jo, je s nima, prefarbí to. A komu? Ty vole, tady jsou všichni natvrdlí, ty vole, to nebych věděl. Lapé všichni, já je. No tak ať, no tak ať tam vemou i tohle, pojď se, blbečku, kam letíš? Bože, no nebo vy. Já si pojď. Poslouchej, kudrnáči. No. Začnu ti říkat sráči. Potřebuju vybrat. Pojď si, že jsem neskončil. Potřebuju vybrat money, aby nás už neboleli hlavy. A nesrdí, nebo ti nám pouta. Protože potřebuji koupit ještě dvě auta. Potřebuji k bankomatu do prděli. Tak jedeme tímto. Teď jedno, ty vole, něco vytlačte, ty vole, můžeme jet už. No jasně, ty vole, no ty, počkej, tak to jsme, tohle byste mi mohl půjčit potom. Jste si jistý. No budou jezdit auta před náma, za náma, stejný barvy. To bude kapot, jak vyšítá, ty vole. A farázy potřebuji sehnat. Mohl byste zajít už tomu bankomatu, ty vole, nebo bankomat jde za náma, vole, nebo... Nevím, kde je bankomat. Ježišmane, to je hrozný s váma, kdybych na vás neměl tak daleko, jak mám na pár face. Ale celý o tom se vyzat nebudu. Zdravíme se smažený okurek. Čau, Sorfi, já tě zdravím. Láďo, ty jsi se normálně zlej, ty vole. Bože, vy jste už kretena, řídíte tak trochu jako já. Ty vole, ne tak jste tuplovali, kreten, pardon, tak to beru zpátky. Tak co to je? Ty vole, tak jste kreten, vy neumíte řídit. Jo, já jsem seděl vedle vás, to nebych věděl, že jsem seděl vedle vás, tak jste pár pacek dostal. Já myslím, že jsem vzadu. Bože, ty dneska. Paní, prosím vás, dělejte, potřebuji prachy. Ne, ty vole, dej ty ruce dolů, ty blbko, já si chci normálně vybrat, já nepřipadávám. Do jaké farby chcete ty auta? Tak asi do růžovej, dej ty do růžovej. Říkal jsem do růžový, jste blbej, nebo? Do růžovej.
Všechny budou sítě růžový. Jo, dobré. Nevím. Kubo zase, ahoj. Jo, kurva, to třupe. No zastojte, mám vás odnosit, alebo... Ale hovno, normálně jděte v klidu. Dělejte, ale ježiši, ty vole, jak je zastaví kretensky. Pozor, ty vole. Aha, kurva! Ježiš! Noha, noha! No co, sjela mi noha? Jedem! Však musíte nastavit, ještě koupíme dvě auta, aspoň. Ty vole, ty seš kus krtejla normálně, to se není možný. Jak ty můžeš vést nějakou vole fabriku nebo něco? Mám tři. To se není možný. Tak kam? A nevíte, co se stalo tomu starostovi před náma, zase ten novej? No nevím, že právě... Co ho přejelo tentokrát? A jak jsou? Ty vole, přestaňte makrovat s tou ruční brzou, vole, se neumíte vypako. Bože, ty vole, a to se vlastně jmenuje vrchním říčem. No tak nevím, či to je to fajn. Čau Kubo, nic, chci kandidovat. Ty vole, Ados, vy jste kus krtela normálně, se jí možný. Nevíte, parkové vyklad, ty by takovou facku byste dostal. Ještě jednou, ty vole, já bych vás sátal, tak vás biju od ráno večera. Ty vole, to auto je tady pořád, to já se z toho posedu. Nic, počkejte, já jdu koupit to druhý, pojďtej. Tak mám čekat, ale bojí. No, slejdo, Honda Civic. Kde seš, Keteré? Kupte si taky, kupte si Civica jenem, šup. No tak mi dej prachy. Dělaj si prdě, ty vole, jak ty... Ty vole, vy máte hajs, vole, firmu, vy chcete prachy, vole, vy chcete platit reklamy, ty vole, já vám říkám, že tady potřebuji zařídit kampaň, vole, vaše prachy na to potřebuji, a vy se furt, vole, a nesmrdí nějakou dolarem, děláte si prdel, co byste to zahajzla? Tak děkujem, no. Co se ani moří, jděte si koupit auto, ty vole, já vám, vy mě máte na prachy na kampaň, ne, já vám, vole, peníze na auto, holomku. Musíme jít do bankomatu, pojďte. Ty vole, teď jsme tam odsaď přijeli. To se není možný. Tak dáte mi prachy a pojďte mi do bankomatu. Ty vole, tak mi ale vrátíte trojnásobek. Dobré. Kurva. No díky, tak kde jsem tu? A pohyb, ty vole, nemáme na to celý den. Ne asi, ne, Honda Civic, pitomče! Ježíš, to je natvrdlo. Ty vole, kolik jste toho sežral, toho bílýho prášku? To je prdeli úplně, vole. Dundabara, ty krávo. Počkej, tak... Tu vole. Počkej, Dundabar. Jo, jsem. Dundabar, říkáš, tak počkáme, až vyjezde s tím autem. Něco mi napadlo. Děkuji za follow. Challenge? Ty vole, sléro, jděte do prdele, ty vole, jak to mám asi to? Hej! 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 Nevíte, kde tady je ten Dundabar? Tam prej dobře nalejvaj. Nevím, ale vím, nevíte, kde je Dundabar tady ve městě? Nevím. Vím, že tu je Bahama. Poslouchej mě teďko dobře, jo? To? Sice nevím, z jakého seš těsta, jo, ale obyvatele, držu mu, obyvatele tohohle města, si žádaj, aby v tomhle městě jezdili pěkný kary, aby tady byly taky slušný bary, já za to nemůžu za to, že to musím říkat, já asi z toho budu brzo stříkat, no nic, pojďte jedem. Já jsem se tě jenom domluvit. No nic, zkusil jsem to, tak jste světovaný, tak pojďte jenom. Kde to máte? Halo, jděte první. Ty vole, co pěkný auta, ale. Ty vole, víte, co to je takhle rychle něco vymyslet? To je šílenost prostě. To je normálně... On se zabije. Ty vole, kudy nás to vede? Dobrý, děkuju moc. Nekrepem. Policajti, no. Ty vole, kde je to? Jo, tady doleva. Pamžu.
pardon, promiňte, omlouvám se, nezlobte se, stejně už to dělá blbě, boj. Pardon, pane, promiňte taky. A to bude řidič, jo? Držte hubu. To už je furt chytrák, ty bude zostáky. Tak jde, pojím. Kurva, drá. Bole, co to je za kšáp tady? Kolik ta faktura teda? Jsem dal fakturu za to. Nebo. Paráda, chlapci, jen tak dál. Ještě tady máme dvě. Můžu se zeptat? Ne. Nebo jo? Ne. No tak jo, Ježíš Maria. No, mě by zajímalo, proč to dávám na růžovou. Vy jsi jim to neřek, pane si. Co? Mám to pak napsat. Kam? Hej! Ano. Jo. Jste hluchý? Dobré. Hej, si! Mluvím na vás, molit. Si. Kolik jste zase sežral toho prášku, ty vole? Je hrozí, kdybyste mi aspoň něco dal, taky. Je hrozí, slavo. Ne, asi. Tak chlapci, poslouchejte dobře. Nemám, ty vole. To je přesně ono, prachy nemá, ty vole. Drogy všechny sežral. Hrozný člověk tohle, já nevím. Jak se vám v noci spí? Jak můžete vůbec sám se sebou žít? Takhle. Chlapci, prosím vás, jedná se o volební kampaň Volty Díru. Ty vole, to si strčte do prdele, ty vole, ty žvejkačky, to znám, vole. Jsem to minule žvejkal, ty vole, půl hodiny a nic. Ale to nemáte žvejkat. Kondom, to nepoznáte. Mě jedno, bo taky jedno firmy. Hlejte se, pojďte se, jedná se o kampaň Volty Díru 357. A ty auta značí naší kampaň, jo? I já potřebuji, abyste každý s tím autem, tady díky samozřejmě šéfovi, který podporuje naše hnutí Volte 357, i abyste jezdili s tím vozem a vždycky někde, jo, koho potkáte Volte 357, kdyby šli ty auta nastříkat, bylo by to super, kdyby to tam šlo jako vytentovat. Šlo by to? No. No, tak asi až zajtra tím pádem. Hledajte se, poslouchejte, chlapci, pojďte blíž, ať nás nikdo neslyší. Hele, to se, já bych koupil spreje, víte co, a někde, kde jsou ty billboardy, že byste to tam jako stříkli, Volte Díru 357. Fuha. Co je fuha, ty vole, někdo vám šlap na nohu, nebo co? Co je fuha, Ty vole, já vás zabiju. No asi by to šlo, ne? Podívejte se, chápu, že někteří z vás toho jsou trošku indisponovaní. Chápu, že to je našporovaný, ale je to strašně důležitý. Je to dokonce důležitější, než tady pán zdejší. Já už z toho bleji. Proto vám koupím ty spreji ve spreji. Budete to stříkat na zeď a budete to dělat hned teď. Pak si dáte oběd. Pak si dáte oběd opět. Kurva, jo, to je zatím celý. Co čubíte, říkám, to je celý. No, dobře. Snažím se hledat volební slogany, čemu se divíte, pitoře. Tisíc vám to dát. Co je? No, hej, vole, vy to nebudete platit, pojď sem, kudrnáči, vole, já si vítám za pačesy, pojď sem. Jak si to představujete? Otejlej mě, vole. Ne. Čau, Majku, já tě zdravím. Co je, vole? Taky bys to mohl zaplatit, co čumíš na mě takhle, vole, čumíš na mě jak telerový vrata, no. Bů. Taky jste to zaplatil, šepa, jste říkal, šepa, že podpoříte naši kampaň. No. Fakturu vypiš. Je, vy s tím naděláte, to je hrozný, furt děláte caviky, jde jenom o prachy. Poslouchejte, chlapci, i kopíme spreje, a kdyby někdo se chtěl, kde máte další zaměstnance, to je všechno tady těch šest fousků. Ne, nevím, kde jste ostatný. Aha, Láďo, zamávejte všichni Láďovi. Co? A tak teraz nás ještě málo, no. Ty vole! Všetci jsou na dovolenkách. Pojď vy ho. Kreknete tady vykopat tu díru. Jo, no prdeli. Prosím vás, koupíme ty spreje, jo? Jděte všichni za mnou. Hele, co tu limuzínu, kde seš? Pojď sem, pačesatej, kde seš, pako? Kde je to tolej? Kde je ten frér? To jste vy? Hej! Co se schováváte tady? Co? Já jsem vás poznal podle toho ksichtu. To je takový jako šlapý pomerač. Hele, půjčíte mi tu limuzínu? Budete ho prefarbovat? No jasně. Tak to asi ne.
Ty vole, neděl, nebuď jak Michal Pařes, ty vole, z 1006, ty vole, ze seriálu, taky kretem, furt nic, nic, vole, čekl si to a hovno. Hele, ať ty auta přeblízka ještě, než vyrazíme, jo? Co je? Řekl jsem, že to, ty vole, kurva, fungujte. Co? Co říkal? Kdo to řek? Kdo to řek? Pojď si pro facku. Kdo to řek? Ticho! Kurva, vy jste šéfný? Prdili. Proč mi vrčeš to nej? To je podobné. Jděte do prdě, ty vole, jestli se cukáte kvůli, tak já si najdu někoho jinýho, ty vole. Kdo bude schopnej, ochotnej a udělá mi to zadarmo. Tak to vám nikdo neudělá zadarmo. Nějaký chytrej, například minule jsem ve spaní. A jak byla šikovná? Tak ale vyrazíme pro ty spreje, to je tam dole v tom krámu, jo? To je všade. A chlapci, kamkoliv zajedete s tímhle vozem, budete křičet, volte dědu 357. Ty vole, měl jste mi fláknout, ty vole, jak se mi spašil lopaty. Šednou, ty vole. Chlapci, ty spreje vždycky někde, kde je nějaký billboard, jo, není průser, ne, na vládním budovu, ty vole, nebo někam vypitomci, jo? Volte dědu 357, je to strašně jednoduchý, jo? Vládejte to? Co je? Hele, nevíte někdo, kde je tady Dunda Bar? Tady jsou tam talečníci. Toho? Dunda Bar, vole, ježišmane, neznáte tady bary, místí. Tak tenhle se jmenuje Dunda Bar, víte? Neznám. Neznáte, ty vole, tady. Hlavně, že znáte všechny boteky. Co děláte, ty vole? Ty vole, tak. Hlejte se, hele, není tamhle to Dodge, bandy? Ne, to nebude asi Dodge, jeli. To nebude Dodge. Ne, no, já se tam. Jdete v pokoj! To nic, chlapci, tak pojďte, vyrazíme pro ty spreje. Vemte si každý jedno auto a šup. To tady je, ty kokot. Řeci auto a nebyl, pohní, je za námi. Ne, dobře. Ty vole, tak jste nějaký degentleman, ne? Ne, já s tím dětkou nechci jet. Já ne, já jdu do tam. Prostě nechci jet. Počkej, ty vole, kretejí, vole, vy nemáte, proč jedete ve dvou, teplou šumy? Dolu do krámu. No oni jdou tam do toho krámu, aha, tak nic. Hele, děláte toho moc najednou a jestli to nikdo nedostanete, máte smůlu. Já tam schválně nedával ty downy, jak se to bude nějak cooldowny. Můžu, no pardon! Pardon, ty vole, ta spojka, no co asi jela mi do ze spojky, abyste se neposrali. Ujete, tak jste mechanice, to vyklepejte, vole. Hele, poslouchejte, chlapci. Hele, hej! Kupujeme spreje od firmy The Gentleman, Sunny, a kdyby náhodou, vemte mi tam časopis Matyáš Burian je hloupej. A bradičko nechcete? Ne, a jo, pardon, vidíte to, hele, kdyby tam náhodou měli krabičku těch dutínek, jo, od Sunny, jo, 1266 značku, jo, Asky. Jinou ne. Co? Od Asky? Kud jaký Asky? Značka, že jo, to je značka. Hovno. To znáte? Nebo jo? To jsou nejlepší ve městě. Od Asky? Jo, jo. Hele, sundejte si ty masky, když chcete něco od Asky. Ten už tady bleje, pojďte, koupíme ty spreje. A nechci ale nový potasky. To jste zlý, vole, čauky gardy. Počkejte, kolik mám zí sprejů, kolik vás je, rozpočítejte si. Tak... Dobrý den, prosím, já spotřebuju 600 sprejů. To nevím, či, když jeden stojí 580. A kurva. Aha, to je pruser docela. Vole, 11 000 za spreje, jste se posral v kyně, vy? Pojďte sem, každý dostanete sprej, budete chodit po jednom pitomci. Slyšíš, vole, co je, ty jsi nějaký meloudek, vole, nebo co, že se ke mně tak tulíš, furt. Pojďte, po jednom, chlapci moji, po jednom. A, do fronty, do fronty, jak na banány. Ty vole, vy mi dáváte. Tak, chlapci, pojď sem, blbečku, poslouchej. Co napíšíš na tu zeď? Volte dědu 357. Dobře, ty. Nestačí děda 357, volte je trošičku dlouhý.
Ne, bude tam volte díru, sípěj si jenom. Tak každý můj dělá spraye, dědo. Jsem chtěl dva spraye. No tak děkuji. Každý můj dávám pět, tak potřebuji mě. Ty dostaneš jenom dva. Děkujem. Prosím, další. Zběžím. Prosím. Díky. Pocit. A ještě 357 jsi tam měl dodat. 357. Tak jste blbcí, říkal jsem Voltejíru 357 pitomcí. Dajte mi spray, já nemám. Děláte si prdě, kde seš? Ty si nemůžeš koupit. Ty vole, on vlastní takových firem, kretén. A nemáčeme ani na spray. To jsi tak mi ho vidnej. Musím do bankomatu. To už jsi říkal minulej. A byl jste kde? V prdeli. No, tak kde jste doteď. Jdeme, pojďte. Chlapci, když uvidíte nějaký pěkný místo, šéf jde se mnou. Pojď sem, kudrnáči, se mnou jdeš. Pojď. Dědo. Co je? Chceme to rozkrojovat na vládní budovu. Co? Ne, ty vole, kde jsou billboardy? Jo. Nebo volný plochy? No, tak na vládní budovu jedem. Pojď se mnou, pojď. Ty vole? Jsi jste neslyšel? Ne, ne, povídám, hrdaj, holomku. No tak. Vylez! No já čekám, pohyb. Pojďte. Já myslím, že po dnešku budou všichni vidět, kdo je volte dědu 357. Tak myslím si, že asi já to. A dobře, poslouchejte, holomku. Máte ještě nějaký lidi? No mám, ale... Kde ty vole, ježiš, to je furt mám ty vole a furt jste jak přes disráčů, přijdete. No počkejte, momentálně jsme tu 4, tak... To no, nevychádza. Jak 4? Ty vole a dost. Ty jenom mají kreté, ty za mnou. Ty vole, jak můžete být zamyslel o takovýhle kretéry? No, to by se mají já rád věděl. No, to je přesně ono. Já asi koukám, budu podporovat jinou dílnu, koukám. No tohle zkusíte. No tak vole, kurva si to zařítili, co to vaši zaměstnanci. Holomku, ještě já vám budu, vole, organizovat zaměstnance, nebo čo? No tak, půjde. Vy jich dáte do laty takzvaně. Tak kurva jim něco řekněte, nej. Ty vole, tak vám zastavej teda, kurva, ježiš, jak jste, ale dobře jste zaparkoval. Ty vole, dobře, já čo, jsem ani nechtěl. Sorry, dětek, neumím řídit. Pintomci, tvoje, prosím, co jsi řek? Že šmetku jede, spousatej, kudrnatej, pošklivej, nehezkej. Vy jste se mě, chlape, vy jste myslím, že mi pomůžete s kapají, tak koukejte fungovat, koukejte to. Nebo ujíkej. Kam se tedy zajít? Ty vole, podívejte se, ještě ani jeden sekretér nezastavil, ani jste vystřík. No však to. To se není možný, tak to tady posprejou, ne? Jste si jistý, že tady? Jo, tak jednou někdo. Jeden z nich. Strěkajte. To je jasný, tam je ten kretén, prostě to už mi pije krev. Hele, vystup ty blbečku! Vystup! Dostaneš do držky ještě jednou, vole, tak ti no, říkám, tak... že ti nechám popravit, ty vole. Už se není možný. Hovno! Jsem tě neťuk, mě ťuk ten vzadu a ten ne, vzadu. Ne, děláš schválně kraviny, já to všechno vidím. Chlapci, kdo má spray? Jak to, že nic nevidím? Kde to je napsaný? Jak to, že se ještě nikdo nechyt spraye? Co je? Kde to máš, ne? No tak, čup! Ježíš, ne na ty dveře, ty pitomče, blbej. Rychle, rychle, rychle. Ne ten kontrolatej kreten. Kam šel? To tady všude popíšou, vole. Ach jo. Ah, zákon trest smrti, co to je za zákon, ty vole? Pojďte sem. Hej. No ví. No se dejte, nečuk ty. Pojď. Ty vole! Psal si spray bez toho, bez náplně. Ne, musíš. Koukám, že pánové jsou tatoři asi. Pač to neumí, koukám. Nevolá. Halo pane, hej! Volte děru, 357, jo? Ježiš, ty vole, tak ty...
To je zase ten kretén, ty vole. Pacem! Hajzle jeden! Sar vole, mluvíš. Čo s ním sandál. Ve, tak jste, vy jste, je vidět, že ty vaši zaměstnanci jsou ty samý hovada, co vy víte, hej, pojďte jedem. Do prdele asi, kam asi. Ty vole, ty to nejede. Pojď se, jak jsi to rozbil. Musíte to opravit. Ne, vy zaříte, ať si jede někdo a rozpraví to. A pohyb, děláme tady rozruch, vole, tak si živaci. Co není možný? No nečupte, opravujte. Co je? Raz, dva, pohyb trochu, ale mrzkejte sebou. Ale mi zničí auto, ještě budete škovat, ty vole. Tak pohyb! Jděte sebou trochu! No tak, bude to. No tak, rychlejš trošku. No, dobrý. Co děláte? Necouvejte! Dopředu, pitomče! Co děláte? Vole, se bude přetlačovat, zle. Přestaňte myšlel po poutě. No tak, bude to. Já? Ty vole, tak sekreté, proč čouváte s tím autem? Toho taháte za co? Za prdě. Já necouvám. Prosím vás, tak zavolejte někoho, kdo to opraví, nej. Tak počkejte. Aj, chod, chore. Sedo. Co je? Sedo, sedej. Naser si, vole, potřebuji spravit auto, vole. Musím ukázat svůj výtvor. Je tam přesně to, co jsi chtěl. No, to jsem zvědavej. Tady pojďte spravit to auto, Renzík, jestli jste mechanik. To auto spraví! Kde je to auto? No, pojďte. Kde je to auto? Oťahovka. Vy jste normálně, vy jste fakt kus kriperinku, ty vole, já bych vás normálně vyblátil duši, sedejte si. Jeď ty za ní. Já vás jebu, vy mě začínáte šíleně srát. Nebojte, jak by mě. Fakt creepering hadr. No, kretén číslo jedna, vole, ty napíš jenom Volte. Jseš debil, vole, víš, co se píše Volte dědu? Tam jen to máš, tam jen to černý. To je hezký, jediný. A co to moje? Kdo psal to růžový? To co máš s tím špatně, jako? Kdo psal to růžový? No já, co s tím je špatně? Co tam vidíš napsáno? Volte děda 357. No, a jak to má být? No Volte děda 357. Volte dědu, ne, snad, no prdeli. Ty jsi to řekl špatně tím pádem, a není to úplně jedno. Ne. Tak to, je to vaše jméno, ne? Ale, no, jasně ty vole. Žiši, tamhle to je hezký třeba. Co tamhle to, dobrý? To je hezký. Já ho zabiju. To moc hezký. Pojďte vy si sedět, tak mě vypadáte rozumně. Tak jo. Tak to tady počmárali. Vy jste s nima nějak ve spojení? Ne. Vy nemáte... To byl výstřel. Co to bylo? To byl výstřel, že jo? No. Proč jdem do hajzlu? Hajte se, máte ještě ten sprej? Jeden jo. Výborně. Nevím, třeba jo, kýkárne asi jo, já nevím. Hrajte se, kdybyste začal billboard, kam se nás cíkat, tak hned řekněte a zastavím vás cíkáme, jo? Budem cíkat. To chce nějaký veřejný místo pěkný. Jako na to cíkání, jo? Jasný, ať to je vidět. Mě by zajímalo, kde jsou ty krtení s mýma autama. Řekni, kde jsme, vydej se na vysílačce nebo něco. Jako za vysílačku. A máte na ně telefon? Taky ne. Děláte si prdel. Že jo, že si děláte prdel. Ale jeden, výborně. Ty vole. Mohl byste jim říct, že už to není vtipný vůbec. To jsou blázni. Ty vole, kam to stíknou, co? Já už vidím místo. Kde? Vole, na náměstí, jo. No jasný. A kdyby něco, jak vás neznám. Tady po levé straně. Po levé straně? Po vaší nebo no. Po mojí? To je stejný asi, co? Jak kam to chcete stříkat? Hej! Co je vám? Prosím.
Co je vám, vole? Hej, jste mi tu? Hello! Slyšíte? Co je vám? Vydržte! Já se jdu do špitálu! Nechýjte! Co je s váma? Proč máte tu hlavu skloněnou? On mi tam vytuch v houtě. Co se vám stalo? Hej! Doktore! Kurva, on tady zrovna nikdo nebude. Vydržte! Pojď, vylez kluku, šatej, pojď. Já ti pomůžu. Vypadni z toho auta. Tak co? Dobrý. Tak dělej, já se s tebou nebudu tát, pako. Pohni! Pohni! Aaaa! Ty vole, co se vám stalo? Marshmallow! Pardon. Co je? To utek mě do. Vy tady týpek mi vomlal v autě. Vole, kdo? Týpek, vy ho nevidíte? Ne. Si rozsvítej. Je dole. Paní už, co děláte? Paní už na něj šahá. Žež, nešahujte na něj, paní. Ne, jednak mi na něj šahá. Podle mě se mu udělá něco, co nechceme. Tak já ho chtěl odníst, ale ten kreté prostě to nechápej. Já ho chtěl odníst, odníst bych tě, já bych ho odnes. Jací! Kurva, tady je furt sama mrtvá. Kurva, jak to zmluví s paní, když je to doktorka? Ale já neřek, že ona je kurva. No co ty víš? Já neříkám, že není hezká a že má zajímavý člověk. Jak to vidíš, jako když má nás na hubě šát, pěkně nějaký. Mě teďka zajímá... Hanzi, ty mě zajímáš teď. A já mám. Hanzi. Já teď jedu pro raněný, co chceš? Pro jaký raněný? Vysr se na něj, poslouchej, no já mám... No se mnou, můžeš mi to pojet po cestě, pojď. Tefo? Toto z koho vozidla? Počkejte tady, moje, prosím vás, oni to odparkujou, tady ten fešák za to zodpovídá, ten kudrnatý. Jedu, já bych se kouknul do LSCčka, vytunit to tam, co vy na to? Moment, přijdu! Jedu na ty nohy, jedu. Já, ty, počkej, ty, no. Vydržte, já přijedu, já potřebuji domluvit tady faráři. Jedu! Moment, říkám, přijdu! Ježiš, ty vole, oni jsou fakt hrutné bonda na tvrdlech, ty vole. No. Jo. Helici, posluchy, já bych potřeboval na kampaň ty kukoušaty. Jo. A co bys tady prováděl pak? Ty vole, no, přistavíme další dva kostely ve městě. Jo. A asi... to budu sám? Tak si nikoho přizveš k sobě, ne? Já ti občas nějakou mši vemu teda, když budu mít čas, jo? Pastoři, no jo, že to bude špatný, že jo? Ty nebudeš nic číst. Proč? Ale tak vole, taky přečtu volební kampaň, ne? Jako programový prohlášení. No to je hezký, to bych pokaž na konci, ne? Ty krávo, kde to šmej? Já se mězdím furt, tady hele, můžu si tady něco stříknout? Jak chceš. No? Dobře. Dobrý den. Ježiši. Dobrý den, pane. Ty pičo. Nikoho nevidím. Ne, já nejsem pít, jak jo, se, jo, já jsem normálně až patajnej, pane. Chlapci, no? Chodíte k volbám? Díky. K volbám. No, já jsem vás to jakoby, že jo. Fakt? Chcete volit, jo? Ano, budu znova volby. Fakt? No, volte jedu, chlapci, cípe. Ale chlapci, dokázali byste, umíte pracovat se sprejem? Umíme, no. Dokázali byste všude možně sprejovat Voltage Ruci 57? Ano. Když vám dám spreje? Jo, tak to když nám dám na to... Pečko! Za nějaký poplatek, ne, však za spreje. Já nebudu za spreje svoje peníze. Za spreje, jo. Jo, díky. Kali máte, ještě chci, kolik, dva, já, ještě vám tam jiné. Počkejte, počkejte. Dědo, já ještě. Já vím, počkej, já musím najít, že víš, já tady mám hromadu, jaký bordel tady mám všude. Jasný, chápu. Dědo, ale jako vidíš takové červené uličníky, tak já musím zbít, jo, za to. Jo. Vždycky palicu. Uvidíš tady ty červený nebrný smrdy, tak mu je vezmeš, pičo. Čeho? Takhle palicu bolku vezmeš a takhle pojebeš. Jo? Já nikoho, ty mají nikoho jebat, nebudu chlapci, já už jsem 10 let mrtvý na spodek, ty moje koupak, já bych jebal. Ale hele, chlapci, já vám dám ještě něco, jo? Jo. Se toho zbavím, no. Aspoň. Dávejte. Dávejte, tady máš. Ty pičo, hej, kondomy jsem dostal, homie. Tak, ale tak my se s tím pocháme do toho jenom do hobby, když nám to moc nepomůže, no. Ježi, děkuju, tak. Já to použiju, když najdu nějakou děvku, někde u popadu. No jasně, chlapci, abyste se mi nelastydli, víte? Jo, jasně, no, chápu.
No tady jo? Děda, on už nás týdl, on má 4 děti. Chcete, a kam to chcete? To všude možný chlapci, kde to půjde. No, víte co? No, piču, ale... to ne, to je někde jinde. To je mě jedno, víte co, jde o to, aby lidi věděli, víte. Kdybyste viděli někde nějaký růžový auto, tak to jsou naše volební vozy. Tam, když jo. Náhodou budete mít nějaký peníze na zbyt, víte, na kampaň, budeme mít na náměstí velkou akci, budou tam tatranky zadarmo, klobásy, holky tančí, no. Tatranky zadarmo. No jasně, a čaj, k tomu budeme dělat zhruby. No. A bude tam mají kakao s marshmallownem nahoře? No, kakao bude, ale nebude marshmallow. Ty vole, dědo. Ale budou koblí. Koblí budou, jo? No. S marmeládou vevnitř. Ty vole, borůvkama to bude plněný. Borůvkama plněný, jo? Aha. Dobrý, Hanzi, tak jedem. Tak pardon, tak já musím, chlapci. Jo, jo, jasný. Tak volte dělo 3-5-7, nezapomeňte na to, chlapci. Jo, děkuji. Děkuji. Už běžím. Tak ty vole, já nasoupím a ty vylezeš, no, tak to mě posed nohy. Co teď zapadne? Můžeš si... Počkej, asi tady. Haló, Rudy, čau. Haló. Volte dělo 3-5-7. Haló. Funguje to? Funguje to? Fungovalo to? Hádzi! O, říkám. Ty tě vůbec není slyšet, ty vole, až poslední kousek věty. Protože jsou tady ty houkačky. Jo, takhle, no, pardon. Já nevím, jestli byla slyšet moje kampaň. Já jsem, on si půjčil tady megafonek, víš, a jako ze sanitky. Můžu ještě? Jo. No teď jenom 357, spravedlnost ve městě a všechno, co potřebujete, vám splní pouze pan Petrdajnej a jeho volní kampaň. No teď jenom 357. Děkuji za pozornost a přeji příjemný den a hotovo. Děkuju. Já jsem to tam hodil, ale tak se tam věší. Chceš pomoct? No, nechceš víc? No, snažím jindat. No, můžeš, jak chceš, jako. Ty vole, teď jsem si zrovna to čistě ruce. Ty vole, hele, máš tady doktorku. Má ti hned ho udělá. Pa, halo, paní doktorko. Halo, tady máme pana. Paní. Halo. Kurva, tady lidi. Kde je to furt? Tak podobnitř. Ty vole, já si tam bojím. Ne, to mám nabinovaný na streamdecku, víš. Já voice mod. Tolka se mi... Tyba, tady je fízlů. Evrien! Dobrej. Moment! Pardon, s dovolením, uhněte, děkuju, pardon, s dovolením, promiňte, kurva, pozor, nebo mi uteče to zrzavý. Pozor! Halo, paňko, dobrý den. Ježišku, dobrý den. Ježišmarja, čipa, vy jste? Oho. Hovno, čipa, vy jste? Čipa, jsem čipa. Čipa, vy máte jednou zkoukám. To, kolik vás tady je? Co jsi tady se nabaluješ ženské? Ne, já hledám tu mojí, vole. Jakou? Tundory nenajdeš. Tu není? Vy hejte se, paní Konek, abyste se účastnit nějakou chvilku, je i mojí kampaní. To není nabídka k sňatku, jenom jako, víte, jako kampaní. Halo, paníko, vy... Ta růžová je hezčí. Teda nic proti, ale vypadáte... dobře, jsem chtěl říct a... Můžeš si to slyšet, co dělá? Třeba byste si mohl používat nějaký krémy proti vrázkám, že jo, samozřejmě. A vy nějaký máte? Já krémy proti vrázkám? Ne, protože vrázky nemáte, je to vidět. Já dobro další mrtvoli, když se nemůžu domovat rande. Promiňte, já jsem jenom krutě upřímnej. Jo, já taky. Nechtěl byste se účastnit mojí kampaní, víte co? Já nechci. Ne, já bych se jako, že byste jenom jako tiše podporovali, jako že vždycky jako zastavíte třeba, vás kontrolujete dokud. No a pak řeknete, volte dělu 357, protože proč furt cukáte sebou, já jsem z vás nervózní. Já z vás taky. Jo, co a takhle z profilu jsem ještě ještí, aha. No to vůbec. Ne? Jdeš se mnou nebo tady budeš mít nabalovačky? Já kam jedeš zase, já potřebuju ten kostel. Ale hezky, máte hezky zadek celkem. Jo, děkuju, tak je vyspanej plínou. No. Kam jedeš, ty vole? Pro další mrtvolu. Aha, dobrý, tak já počkám tady. A paňko, a co ví? Co? Nechtěla byste si na chvilku jenom účastnit kampaní, víte, třeba potřebuji nějakou ženskou.
slečno, on je nebezpečný. Tak no, víte. Já bych potřeba jenom, víte co, ty letáčky, abyste třeba kytičku držela, víte, aby jako jste říkala, volte jenom či pět, víte co, on je to hezčí, než jde jenom, víte co, já, takovej, jako, fešák, postarší, že jo, a já si, že se slyšíme. Čau. Tak asi jo, stejně nemám nic na práci. Vy jste zlato, kdybych se nestyděl, tak mám jí flak, teda tak mám jako polibek, jsem chtěl říct. Dej ti pusinku. Já nevím, jestli se to smí. Ne, na tvář aspoň. Počkejte, já si vyndám zuby, pojďte. Ne, dělám fóry, samozřejmě. Tak pojď. Dej ti pusu. O čem bych vás vypleskal tady rovnou, co mi, ha? Lomek, ona mě normálně, paníko, kdybyste slyšel, říkal bych, kvůjte, svíte, že máte. No, tak mohla byste se přemlít do něčeho jako ženšího? No, třeba do podprdy jenom, nebo tak? Čo? Máš, že se do toho vůbec chtěla jít? A jdete do toho taky? Je to chvilka, ty vole, to není jako na furt. Klidně zůstaňte v práci, jaký jste, dostanete tady ode mě, já nevím, 30 litrů a potřebuji prostě pomoct. Víte? Takže podplácejí. Ne, ty vole, normálně je to, vole, dostanete smlouvu o ČPP, víte? ČPP? No. ČPP? ČPP? Činnost pracovní, víte? Já třeba tady ani pána neznám jméno, že jo? Já jsem Nezdvořák, velice mítější paníko, já jsem nějaký peťatelý, nejvíte? Tak mi to saháte. Tak taky, já jsem Tess Brown. Co jste? Tess Brown, jo. Tess co? To je nějaký test, nebo co? Brown, hnědá, tím pádem máte hnědý vlasy. Big brain. Jak mám vám říkat, ty vole? Jak mám vám říkat? Tess? Vy jste Tess? No. Ty kroště, že nejste tešák, ty vole. Hele, a vy? Budete do toho nebudej, paníko. Co? Ty vole, nemůžete se jí bavit jinam, když vidíte, že zrovna tady to. Máte luxusní sluchátka celkem. Děkuju, to je jenom to, imitace, víte, já dělám ve filmu, i teda ve Vejcelníku, víte, a to jsou rekvizity, víte? Hele, děvčata, nechtěl byste se hrát ve filmu potom, teda, když nevyjde kandidatura. O, klidně, mě to je jedno. Já bych si navazil. Co? Podle toho, v jakém filmu, že jo, samozřejmě. Žádný pečko, to je svý. Jako no. Normální film. Film jaký? Jestli znáte třeba Pán Bílýho domu? To. Nebo Pát Londýna. Znáte to? Jo, jo. No, tak se chystáme točit Pát Radnice tady, víte, ve městě. To? No? Ale je tam jedna malinká postelová scéna, fakt malá, jako nic moc. Ale jinak no. Dobrý, jako. Helejte se, jdete do toho nebo nejako, jako abyste si šli holky, abyste si šli převlíknout, aby jsme vypadli jako a rozjede make-up a dostanete růžový auto tím zhledmou. Dostanete prachy. Co je? Kdo mě volá? Já tady. Co je? Neděláste třeba před 10 lety takovou reklamu s mladým klukem na vibrátory? Aspoň. Vy byste, za prvý, vy buď změňte doktora, vole, nebo prášky, který vám napsal. Ne, jsem byl mladší, jsem dělal reklamu na vibrátory, já si možná vás pletu někým. Jo, to je jestli byste dělal reklamu na vibrátory, tak hodně štěstí, doufám, že se na to povedlo, ale já fakt ne. Tak děvčata, šup, pojďte za mnou. Tenke šup. Šupiky, hopiky, pojďte. Začnu, hoďte. Měj se, Laďo. Já děkuji, že jsi zastavil ty kukutky. Pojďte, hopiky, co je, hej? Ženská, šerif, co je? Ona nejde? Co je? Proč nemluvíte? Haló? Vím, já se akorát musím zaparkovat motorku. A já vám... Jo, to si zaparkujte. Jasný. Že skončili nám mluví? Ne, to je paníka, než se mnou nějaká... Já potřebuji, ty vole, ten kostel. Já tě potřebuji, Hanzi, já potřebuji tě jaká kampaň, jakože jsme pro svobodu víry a tak, víš co, budeš přečítat, blabla, víš co, ty umíš mluvit, ty vole. A jo, že kolik je? Čau, vůprek. Kolik je? Já to dělám později, ale. To je jedno, můžeš si to udělat třeba ráno, to je jedno. Myslím ten kostel. Já ti rozumím, ty vole, ale my děláme kampaň, já potřebuji, aby si jezdil s náma. Já potřebuji, aby si se vobík, vole, jako faráš. Já potřebuji prostě, aby si u mě stál, vole, bok po boku, ty vole, jako za druhý světový. Jo. A vy mě vždycky občas chytíte za zadek, to mě dělá hrozně dobře. Kde máš tu tvoji hehehe? Ty vole, ta není ve městě, nebo co, já ji zkusím zavolat. Paníko, vydrž ty, já vypadnu. Ty vole, kde jsou ty kreteni s těma mýma autama? To je horší. Je tady. Jestli tady je, tak to potěž prdel, vole. Čau. Myslí? BJ. Tu doktorku od nás. To je primář už, no. Primářku.
Primášku! Ale hovno, tahle holka, ty vole, neměla IQ větší než vole bublající bahno. No tak vypadá to, že se propracovala jaksi, no. To není možný. Pokud nezručností, tak víme čím jiným. To je jediný, za co měla tahat, vole, byl kačer. Tak můžeš se tam ředitele, tady stojí. Vy jste jí zaměstnal? Ne, tady pan ředitel. Vždyť říká, vy jste jí zaměstnal? V plavkách teď běhal, těch černej. Aha, tak to je co jiného. Kde mám ty vole tu frajerku? Dámhle, ty vole, moment, já musím pro ní ty vole mobi zdrny. Haló. Haló. Tady ochranka na toho doktora, co je... 594. Dejte tomu chlapovi nějaký vino, nebo tam přispne. Až ho zvednete. Máme někoho zabídat, přijde? Ty vole, čeba. Ne, akurát jídlo, nebo zdechne, víš? Co to je za haru, kámo? Požár, jedu! Pane tajnej, si děláte prdel, ne? Už to máte hotový? Nemáme to hotový, no tak, ještě. No tak, tak šup, chlapci mojí. Nějaký novinář. Ty vole, další. To se ani možný. Hej, to je nějaký depu. Děvčata, huuu! Děvčata, můžem. Tak nejde, šerifka, nebo co? Pojďte, hapinky. Pojďte, se nejte. Ale jeďte. Vy nejdete, jo? Ne, nejedu. No chcete, no? Pracovat. Běda vás, no. Že si vás chytím. Za co? Za rychlost třeba. No abych já vás nechyt třeba za cicík, nebo jsem dělám pory, jo, je. Hanzi, co je, jdeme, pohyb. A nějaký vtipnej, jakoby, no. No si. Tam jako sednu. Normálně si sedni dozadu, lidi jej fory. Tam jsou sedačky, normálně si sedni, ale jsou. Normálně si tam sedni. Já radši půjdu na motorce. Ty vole, ne, sedni si, Hanzi. Bože, ty vole, ten kluk je fakt natvrdlej. Tak si sedněte vy, já vás aspoň svezu. On je to opravdu vůl, ale je to faras, já ho potřebuju. Kurva, kdo tady nechal to auto? Je, kurva. Já čumím blbec na značku. Kurva, ty je mlha, co? Ale ty se, pojďte se převlíč. Budu, no. Jo. Potřebuju i Hans, aby se převlík jako faras, víte, já se taky potřebuju převlíč. A všude musíte říkat, volte děru 357, nejlepší volba, jo, dovolí, bla, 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 víte co? Nějak to... Někdo si pořídil, děkujeme. To no, kurva. Užijte, užívejte a hotovo. Potřebuji umejt ze spoda, víte? Jo, jo. No, vystupte, pojďte. Jdeme. Ty vole, jste mi urvala dveře, ženská, co blbnete? Jste mi utrhla dveře. Hle, to možný, viděl jste ho, ty vole, ale jako letěla jste pěkně, o tom čádla. Tak pojďte, pojďte, nedějte fory, oklepejte se, musíte být trošku zeselina. Hanzi! Děkuji, Lomane, já ti děkuju za... Koukám, jak se policajt, že jo? Já koukám, no, tak ať, aby se nepros... nějaký auto. Ježíš, kvůli auto, jako je něco vidí. Ježíš, Maria, děkujeme za ty byty. Hype train jste rozjeli, jo. Díky moc, Pájo, za 100 bytů. Děkuju. Paňko, já si jdu převíc, já tam mám ty hadry ještě z minula, jo? Děkuju, jste hodná. Aaaa! Fuj, prosím vás, prosím vás, no, hej, zpátky. Vemte si něco hezkýho, vyzývavýho. Nejdete, prosím vás, nejdete na koncert, ty moje. No? Co o ní ukáž? No, vypadám trošku tak dobře. A může být, nebo chcete něco jiného? Co je, smrtí vám zuby, že máte tu masku, nebo co? Vemte si normálně, ať vypadáte jako člověk. Ženská. Jdete dělat volební kampaň, musíte mít sukinku, ty vole, červenou nějakou, nebo růžovou, vole, bílý tyčko, jako když jdete na tenis. Říkám, na tenis, ne na tenis. Pěrošku, děkuji za 20 bitů. Čau, Davide. Ahoj, ahoj, já vás zdravím všechny. Koho jsem zdravil, se oblubuju. Děkuji za ty followy. No, sláva. Vypadáte trošku jako člověk. Je, teď vám to sekne. To jsem asi vidět neměl, ale já se rád podívám. Ukaž ty. No to je hrozný. Prosím vás, nevrťte se. Sundejte ze sebe, ty vole, ten ručník.
Ježišmarja, byty, děkujeme za ty byty, až pobude kde bydlet, že jo, děkujeme. Spartaku, děkuji za 100 bytů, ty kluku. High train pro přijíždí, jo. Kam přijel, nebo co? Dobrý. Tak to je dobrý, kdo to slyší. Kde Hans? Hanzi! Hanzi! Ale kam ti zmizelo auto? Ty jsi měl tak, víš? Já nemůžu. No máš štěstí, kurva. Dobře, děkuji, pane. Jo, dílo to. Helici! No. No. Ty vole, to se tady takhle kurva rychle krade, nebo co? No, proto je tady tolik policajtů, co zase chtějí. Místní dobrý vypadalo den, hrozně, no. Těžká nada policejních aut vyletěl z mostu. To je jasný, prosím tě, mohl bys se převlíknout jako farář, abys vypadal? Já se pak převleču, no. Paňková, moc vám to sluší, bylo by možná ještě... Pojďte sem, vy furt se kloužete, prosím vás, halo, mohla byste si zbít něco normálního jako na nohy? Tak já něco najdu, zkusím. Buďte tak, kdybyste se celá hodila do hlavy, víte co? Já bych potřeba, abyste nebyla tak počpárná, víte? No, tak to asi nepůjde, jakoby, tak si no. Vemte nějaký šaty večerní, nebo něco. Tak já nevím. A na ty haxy si vemte něco. Víte, co tady můžeš koupit, ale ti na to mám prachy, že jo? Děkuju, napiju se. Vidíte, já jsem úplně zapomněl pít. Pojďte. A on třeba ještě tohle, že jo? No a vypadá to jak Michael Jackson, no? Pecka! Já nevím, myslíte, že byste mohla být křehký jako stvoření? Nebaví, mohla byste ze sebe udělat křehký stvoření, aby každý, kdo vás uvidí, ho chtěl vy... jako mě volit? Vole, ty ženský normálně ztratili chuť, vole, vypadat jako ženský, já to nechápu. Čopaju. Hans v prdeli, auto v prdeli, já se s tou poseru. Paňko, nevadí, když jí tam vzadu mohnu, že ne? Nevadí, děkuju. Hosem, tak to je celek, kurva. Prosím vás, mohla byste si, pojďte, vybereme spolu nějaký nový hadry, ať vypadáte jako člověk, jo? A jako ženská. Muset, jakoby, ale já se jakoby budu muset dát pro peníze, že? Já vám nějaký, prosím vás, dám, pojďte, ty vole, já se z vás poseru. Ženský, ty vole, to je přesně ono, zlatokupky zasraný, vole, přijdu do krámu, vole, bez peněz, to je úplně jasný. Tak pojďte, jo, tak ne, pardon, Jiří, dělám vory, pojď sem, ty vole, ty, haj, haj, ej, paní, pojďte ne. Sem, ne, říkám, pojďte sem, já se zapojím vaše jméno, jsem vám chtěl říct, haní, dělám vory, no, i kolik se to stojí? Co jste? Pes? Proč vám budu říkat pes? Jste se doma zemlíska nebo co? Jo takhle, to je, já jsem blbej, já vím. I kolik si to stojí, paní? Halo, kolik mám, já vám dám záložku? Vole, ženský, ty vole, chodí bez peněz, co? Počkej, já jí dám dvojku. Já jsem nebudu labuť. Vole. Tady máš dvojčičku a kusí něco pořádný o sebe. Čau, kikine. No, pane. Jo, něco hezkýho prostě, buď šatičky nebo sáčko, víš, aby jsi vypadal jako něžný stvoření, ty vole, dnešních dnů, ty vole, všechny ženský se oblíkáte jak chlapi, ty vole, to je hrozný. Dobře jsi mi to randal, čau, super, Soniku. Jestli, ono to, já vím, že na to tělo kolikrát to nejde toho možná. Jaký má člověk proporci, no. To radíme. Hezky, jak to vypadá, ty mají bílá halenka, pěkně sáčko, jo. Sukinku, ty vole, vete si suky, už má ty kalhoty furt, ty vole. Jo, každý, kdo vás uvidí, musí k vám budete čuchnout, jo, rozumíte? Samozřejmě. Tím samozřejmě nabádám k tomu, abyste chodila vykoupaná. A na vodě nás samozřejmě, já si dopoň, jak nejde hát. Jo, jo, volby, zase volby. Ty vole, ty starostové se tady prostě ztrácí, já to nechápu, já se toho bojím normálně. Jestli tě nabíhají, tak se toho za chvilku ztratí. Jaj, Danánku, ukažte ty šaty. Byt. No, vidíte to, a máte tam něco na ty haxny? Ježišmarja, byty, chuj, děkujeme za ty byty, až po bude kde bydlet, že jo. Radíme, děkuju. Pane Péťo, to prosím. Je na svatbu. No a co, vole, jděte na kampaň, to je stejný, jaj, děte si ty šaty. Ukažte, jak vypadá tady. No, jak vám to sluší. Ukažte ty zelený. To je humus. Ty bílí jsou hezčí.
si akorát dám jakože boty, že jo? Ty vole, stejně pod tím nebudou vidět! Nebudou, ale radši kdyby náhodou. No, netěší kiky, ne. Asi jako každý, že jo? Nevím, kdo to je, nebo takhle jako, nevím to, IRL. Ne, já to mám totiž nahlas ty alerty, víš. Ty vole! Mně je špatně. Vole, si nevemete ty hadry už na sebe. No, a na ty ruce, vemte si ty rukavice dlouhý, nej. Vícečko, je to byla nějaká růžová ženská, co běhala ve špitále, vole, nevím, prostě. Jo, ať vám to hezký sluší. A sundete si tu masku. Jo, to si pak sundám. A kdyby tam byl nějaký šateček, třeba víte co, nebo klobouček, ježiš, to by bylo krásný. Bych vás požádal i o ruku. To se smějete, myslíte, to neumím, nebo co? Vás jako by můj manžel zabil, že jo? Máte manžela, jo? Bych se divil. A co, to není nemoc, jo? Podle mě on už s váma i natáčel, jo? Ale to si nejsem jistá, že jo? Myslíte, jak jsem točil to Deutsche Fäkal Porno, jo? Jo, tak to vím, to je pěkný chlívák, no. To vím, no, to už vím. Ten dokáže s tím dělat věci, teda vám povím. Tak prostě jsem mohla byste... natáčel Poldu dvojku, že jo? To byl jakoby ten Polda. Ne, to byl zastírací manévr. Prosím vás, mohla byste se už konečně vzít ty hadry a sundejte si tu masku z toho ksichtu. To je hrozný. Proč to máte? Jste nemocná nebo co? To vidím. A nejde to. Rukavice nejsou. Tak aspoň... Ty vole, tak kdybyste nebyla jak počmarana aspoň. No a nejde si přes to vzít sáčko? Asi nejde, co? To jakoby nejde, no. Dobrý, jak si vemte nějaký bílý rukavice, sundejte si to z té pusy a vemte si zkuste nějaký klobouček hezký k tomu, k těm šatičkám. Nebo tak víte co, vemte si náhrdelník, že jo? A nějaký ty... No zkuste, byste se mohli namalovat, vypadat taková jaká vyblita. Vypadat tak ředitelka vápenky, ty vole. No, nějaký něco hezký, aby vám to ladilo, ty vole, trochu ne, tak asi něco bílýho, ty vole. Bílý zlato nemáte, paní, halo. A tu si ty vole, já počkám, já se kouknu nehát zatím. Ženský se oblíknou, ty vole, ono to trvá takhle i ve hře, ty vole, na to už v reálu, ty vole. Jasně, no, nechte si tu helmu, to je pecka. Nejdělám fory, šup, čepičku. Nějakou hezkou, jaký klobouček. Ty jsi jako britský nějaký jako jí. Eňo, ňuňo. Počkej, nebo ten kulík, že by? Ne, dělám fory. Ty vole, ne klobouk. Já nemyslel klobouk buřinku, já myslel klobouk jako žensk, no, bílej. Bílej. Jo, nebo nějaký takovej. Podobný. Prosím vás, tohle se nosí na ryby, ty vole. Prosím vás, nejdeme na rodeo, ty vole. To maníš. Jsi vás strašně vybíravej. Já, že jsem vybíravej? Jo. Já, že jsem vybíravej? Ha! Ha! To co drzám? No, ty je to radiovka, ty vole. No! No! A upravte to. Se s paní neměla byste tam něco jiného než ty šachovnice? Ne, nemá. Tam není jo, to je škoda. No nic jo podobného, tak šup, vidíte fory. No ale nechte si tu beradit, já ne. Ne, dělám fory, dělejte ježišík ženská, snažte se trošku. Jde to kedinátor. No, no. A ty vlasy taky bych chtěli ostříhat. Je. Ty vole, vemte si už něco, je už vás potí se blbý. No, nechte to, takhle. No, aspoň takhle. Tu masku si sundejte hlavně z toho ksichtu.
bože. Čau, Alien. Jo, ale bez tý masky. A všude budete chodit a voltu děru 3500, voltu děru 3500, voltu děru 3500. No, ještě byste se trošku namaloval, aspoň neuk... Jo, plac. Jo, hopaj, hopinky, ha, nazdár. Tak pojď, jdeme. Jste otravnej. Já, že jsem otravnej? Já jsem, s kým jsem asi teď otravil, půjdi, jestli se radši mám obít. Tak auto v prdeli. Toho, to se... Tak pojď, jdeme pěšky, kur. A mi někdo běží, hele. Hejte si, pojďte se, pojďte se. Za mnou. Budete říkat, volte děru, cip... kam letíte ty vole, chcete, aby vás se přijelo? Hejte si, volte děru, cipit sedm, šup, po mně. Cože mám říkat? Volte děru, cipit sedm, volte děru, no tak. Volte děru, cipit sedm. Krásný, a to řekněte, řeknete hezky, přijdete, řekněte, dobrý den. Já jsem, to si je blbý jméno, budeme vám říkat jinak. Dobře. Já jsem tak třeba gejš, něco vymyslíme, pojďte. Jak byste se, jak vám říkal? Nevím, jak chcete. Ne, jak chcete vy, jako by vám říkali. Vymyslíte si nějaký pseudonym. Třeba ninja, nebo... Říkej mi hobbit, zdravý. Že jo? Hobbit? Jo. Co, máte kratší nohy? To. Hobbit, ty vole. Víte co, budu vám říkat, budeme vám říkat NG, jo? Budete NG, přijde taky kamo, řekne, dobrý den, pánové, já jsem NG, víte? A já jsem tady kvůli kampaní Voltyně Ruci 500, jo? Rozuměla jste tomu? Samozřejmě. No to doufám. Každé, no dobrý, máte jim děkou. Tak normálně, to můžou, jo chlapi, řekněte, ale klidně si plásíte chlapci, hlavně Voltyně Ruci 500, jo, je to strašně jednoduchý. Jo? Rozuměl jsi tomu? Co? Jo, no, tak ještě jednou, pojď sem. Co je, prosím tě, když jsi někdy dostal od starého chlapa. Tak, hele. Nezapomeňte, kdykoliv. Teď budeme objíždět všechny po jedno. To se Solek. Já děkuju za kytnutý sumy, děkujeme. Logboje, děkuju, Lien dostala sumíka. Děkuju, Logboje. Lien uživý. Longer. Tak hele, já vytlačím vůz a vlítnem na věc, jo? Ty vole, co je tady ten skokan tady, ty vole? Tak co je? To se sem schladí jako nebo? No, sláva. Vy opatrně, ty vole, skokany. Vy jste skokan roku normální. Ty vole, tak dělejte, protože ty vole, mě se to z vás celý rozbilo úplně, jděte do hajslu. O bože, ty vole. No, sláva, vydržte, paninko. Prosím vás, jděte na stranu, poskočte si, máte na noze, ty vole, hovno, jak to. Všechno zabavený, já bych se z toho postral. No, zabavené, vole. Mě by zajímalo, kdo to zabavil. Momentálně 1, 2, 3, 4, 5, 6 aut. Proč se ptáte? Sedejte. Co máte říkat? Dobrý den, já jsem NG a jsem tady kvůli kampaní dědy 3500. Volte dědu 3500, je to strašně jednoduchý, je to jedna věta. Volte dědu 3500, mě praskne cévka. No, pojďte vyzkoušíme si to tady na tom frajerovi. Ne, pane, dobrý den. Já se jmenuju, dobrý den, já jsem NG, jsem tady kvůli kampaní, volte prosím dědu 3500. Ne, děkuji, na shledanou. No, to je smutný. No tak šup, přitvrďte, když řekne, že přitvrďte. No. Šup. Pane šerif. On mi to posadí na auto, to je kus kretela. No. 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 Co potřebuje? Jo. Klepe na okno. No, otevřený okno. Už nemusíš na to klepat, když to má stažený. Prosím, jmenuji se Angie, můžete si plásnout po zadku. Hlavně volte 3500.
Tvoje, dobře, budou premie, Angie. Dobrý, dobrý, je tak dál? Ne, děkuji, naschledanou. Můžete si sáhnout! Můžete, jenom tři prsty bouřát! Tohle pak zas, no tak nic. Nic, to byl 4 point celý. To je hajzlový. Tady těm normálně můžeš plivnout do ksichtu. No? Samozřejmě, udělám. Hele, tam si jako vynechalo, ne? Tam je frajer nějaký v oranžovým. A jo, počkej, tam jdu. Počkej, já jdu s tebou. Počkej, ještě by ti udělal miminko. No, můžeš. Počkej, Já jsem Angie a jsem tady kvůli kampaní, že jo? Volte pra dětka 357. Co? Volte dědu, ty Volte dědu, pane 357. Dobrý, pojďte. Pojďte rychle pryč. On je tady, se to začíná štosovat. Rychle. Rychle, rychle. Kurva. Bože, to je blba. Jste celá? Takhle si kravsky rozbí hubu, to jsem ještě neviděl. Pojďte. Musíme zatím, já musím tomu Hanzovi zavolat. Doufám, že už je převlečený, kretin. Hanzi! No, Hanzi, čau! Jak jsi na to, musí převlečený? Vozí mrtvoli, co? Vozíš mrtvoli, to už je rovno pálíš, vole, v tom, u vás kostele. No, jo, takhle, já myslím, že je vozíš rovno do kostela. Poslouchej, jak jsi na tom, no, budeš se převlíc, pomůžeš, nebo co? Já nevím, co jdeš dělat. Jako hraje na Jana Huse, nebo co? No jdeme to, no, kápať, vole, potřebu v oběd fízlí, jo, zhajíme se ve špitále a tak dále. Víš, co tam jsi byl, ne? No, tam trošku, to je jak nepovedlo zatím. Tak se zaplet ty blbečka, ti načmárají to tvoje logo, ne, aby tě volili. To už mám ošefovaný, neboj se nic. No, a kde seš? Ty vole, jedu do špitálu právě za tebou. No, tak já tam zrovna hlídám. Pečka! Jsem no. Tu! Kurvo, tady je narváno, ty vole! No, tady se furt něco řeší. Tak zatím. To mi ho vidí. Dědo! Ty kurvo, co se děje, ty vole, myslím, ty vole, myslím, ty vole, co se... To je nějaký blázen, ty vole. Jo, to jsou, počkej, to jsou ty, to jsou voliči. Zdravím. Jako by to drčilo, víš? Zdravím. Mám pro tebe mačetu, na, tu máš. Zdravá, zdravím, chlapci. Tu máš další, na. Moment, tam, jo, děkuju moc. Tamhle paní vám něco řekne. Pojďte. Jděte, chlapí. Chlapí. Tu máš mačetu do piči. Chlapí, já nechci mačetu do piči, seš má govor, vole, co si budu strkat do... Náboj a mačetu vždycky ode mě dostaneš. No, tamhle paní vám chce něco říct, chlapci. Dobré. To je zjebetí. To je zjebetí. Dobré. To si dělá automaticky. Nemáme svatbu, paníka dělá kampaň. Ty máš svatební šaty, vole, bych řekl. Není, ty vole, víš, jak byly drahý? Co jsou ty? Volební, víš, jako. Dostala jste dvojčičku zatím, vole, tak ty vole, zbytek za chvilku. Ale fungujte, tady paníku přesvědčte. Co si myslel s tím, že voliči? Ty znova kandiduješ? Ano, prosím. Ticho, jo, já musím něco říct. 3, 2, 1, teď. Dobrý den, já jsem Angie. No pojďte, já vám udělám k tomu jako do provod. A chtěla bych vás poprosit, abyste volili tady pana... Co? No tak čo, pluvte! No! To jdem líp, dědo. Hanzi, vole, neuklízej mi furt auta, ty vole, já se s tebe poseru. Já už jich mám málo. Já si furt kupuju nový kvůli tobě, vole. Dobrej. Přesně tak. Přesně tak, tady. Kolik? Dědo, počujte. Co se změní, dědo, keď budem těba volit? Co se změní? No, především se změní nápis na dveřích starostá, víš? Dobrý den. To je jasné, ale... To se změní jako první. Nepeka, čo to pomůže takému jako mě, že já chodím z mačetou a dá tam nebývám. Promiňte, pane, nezapte se, já teď tady mluvím s pánem, tak nemůžu mluvit na dva, jo? No super, to se brát. I co jsi říkal, pane? No, že čo se změní, jakože když já ti dám hlas. Jakože všeobecně, nie, že budeš tam sedět ty. Ty vole, spravedlnost pro všechny, ty vole. Co by si, co vám vadí ve městě, nebo co vám chybí ve městě? Já bych jakože chcel deportovat modrých, může být? Jo, ale momentálně... Modrý? Modrý. Modrý lidi? No, deportovat jich. Modrý lidi chcete deportovat?
Nevím asi. Já jsem jediný, co jsem viděl modrý lidi, vole, bylo ve filmu Avatar, ale jinak nevím, prostě jestli tady jsou nějaký. Ale to jsou taky opičeci, co chodí v šatkách. No vidíte, on byl strašně vysoký, já vím, a měli ty ptáky, velký drachy, lidi, ale to je starký, nie to, ale to jsou prostě taky, kteří more robí z letu to, a aj Hanzovi robí z letu. Šak Hans, Hans, pojď sem. Já si z toho potím, jak, kdybyste řekl zelený, no, tak bych Alzáka, toho bych zrušil, ale... Však aj tebe robí modrý zle, že treba jich deportovat. No mě když nesem, prosím tě, modrý, já myslím, že Avatar byl jenom film, more, to je opravdu. Je Avatar, more, normálně no, v modrých šatkách a daň jich do piči, preč. Ty vole, ale poslouchejte, ale vy furt říkáte všechno do piči, mače, tu doma máte do piči, vy máte všechno do piči. No já mám, chceš... To se vám to všechno vejde? To tady dáte... Paníko, vy jste mi povědomá nějaká. Ne, já ti dám, no, až sprej, počuva, dám ti sprej. Vy jste policistka, že jo? Tarky, můžu ti něco ukázat, já jsem něco našel, koukej. To se ti bude líbit, pojď se podívat. Ta pozdě, Tarky. Papa. Čau, Drake, půle. Čau, já vůbec si, vole, pojď, moment, chlapi, já tady nemůžu chodit za váma, ty vole, jak čuchací pes, ty vole, pochopit to. Chce ho trochu šetřit, veď on to se není možný, on furt, nebo myslíš, že řekne, pojď se mnou a já poběžím. A na co, pane, prosím vás. Ne, tam je něco dobrého na stěně. Dobrý den, pánové. Já jsem NG, že jo, jsem tady. Pěkně holka. To je šikovná holka. 357. Pěkně, pěkně, pojď ještě. Pojď. Dobrý. Ještě by si mohli dělat, víš, jako. To radši ne, pánové, jdeme. Vodě, dědu, 357. To je taky dobrý. Chlapci, vy si zasloužíte normálně prémie. Hej, koukej, Ryan, ty něco zarepuj a já teď zajebu být. Zajeb být, ty koko, to zarepovat, nejdem asi. Dobrý den, že jo, já jsem NG, já jsem... Dobre, dávaj. Něco ty vole, ta je jeden. Dobre, ale dávaj mi být, more. Vodě, děc, tu, tři, pět, sejdem, more. No dobré, ní, more. Dobré. Chlapci, trošku, aby to mělo, ale jaký text, jo? Nebolte žádnýho blbečka, bolte jenom našeho dědečka. Ho, třeba! Dobré, Starky, dobré. Pane, nechcete skládat nějaký písně? Čo? Ne, nechci. Nechcete skládat nějaký písně, vy mám to šlup, pane. Nechci skládat písně, mě jde jenom o volební slogan, vidíš? Jsem v nemocnici, že jo? Přesně? Dobrý. Už jsem v nemocnici, tam jsem to všem řekla, že jo? Přesně, hele, pojďte, jdeme do toho špitálu, pojďte. Pojďte. Už jsem tam byla. No, tak budeme se mohli. Děkuju moc, jste skvělý, nejlepší, máte děnu. Kam běžíš ty čůzo, počkej do mě. Takže jo, dobrý den. Děkuju. Je moje. Škoda. Jo, takhle, pardon, já myslím, jako, že něco, no. Já díky za follow, děkuju. Já jsem tady kvůli kandidatuře, že jo, tady volte pana dětka 357. Jakýho dětka, volte dědu, ty kač, ty moje, ne, neser mě, volte dědu 357, hezky v klidečku, panáčku. Dědo, posprejovali jsme vzadu, že volte dědu 357. Prosím vás, pane, mohl byste nás nechat pracovat, buďte jak loškav. Ano, děkuju moc, jste strašně hodnej. Nemůžete jen tak někam přiběhnout, ty vole, když se někdy něco děje. Ale já můžem. Nemůžete prostě, pochopte to. Pane, jdeš na vody, pane. Dobře, jdeme on tak kde to piče. Ahoj, jde moment, ospravedlňujem se, toto vidím kolegu a zřejmě má odvezí. Vás odvezli? Prosím? Vůbec vám nerozumím. A že pardon, viděl jsem, že tu šel můj kolega, jdem ho požádat o odvoz. To můžete, nezapomeňte, až budete volit, volte dědu 357, ano? To si určitě zapamětám. Výborně, buďte tak hodnej, prosím vás. A kdyby náhodou to, tak si pamatujte, že volací znak Churan 14 už neplatí, ano? Je to volte dědu 357, jo? Dobré, děkuju. Budu vás volit. Ty vole, slyším chychot, ty vole, dobře to dělá ta holka. To nevadí. Dobrý den, pane, já se jmenuju Angie, já jsem tady kvůli kandidatu, že... to je jak pokazený gramofon. Ticho, já mluvím já. Já už jsem to počul, zlatá paní, já už jsem to počul. Ticho, mluvím já. Ano, jasně, to dobře, to se mi líbí, to fakt jako držte. Fakt držte, dobrý. Dobrý den, jmenuju se Angie a jsem tady kvůli kandidatuře. Volte dědu 357. Pro boha, to je kašpárna. Prosím vás, ale ty blbečku, ty furt za náma chodíš, tak mě nesedno nechoď za náma furt, ty vole, si to je kačpán, tak jdi do hajzlu. Do prdele, no, tak tady máš doktora, tak si s ním tíhá. Vole, chodíš za náma, bude držkovat, půl. Stejně chodí kvůli tomu, že se mu líbí ty svoje kozy. Pane, dobrý den, že jo. Dobrý den, pane. Pan dědo. Jsem tady kvůli kandidátu, že jo. Nemáte kvůli tomu nějaké stresy, nebo nevím. Ne, dej to moc dobře, mně se to líbí. Na normálnímu chodí, na žuby nekoukej. Já děkuju za kvůli doktora nějakého nastal. Ano, idem. Co si dá? Pane doktor, pane doktor. Jo, jdej. Poslouchejte mě, jo. Kiki, děkuji za darování, jo. Kdo to dostal? Andy dostal, Andyolko, dostal si subíka, ty kluku. Kiki, děkuji moc. Děkuji.
Já myslím, že jí něco píchnou. Super, děkujem. Dobrý, máme nějaký... Vy jste to přežila? Myslím, že vám něco píchnou mezi tím. Háci, kde jsi byl? Dobrý den, pane. Ne, ten už to si děl. Já tu basičku znám na spaměť, kočko. Ticho, neříkejte mi kočko. Dobrý den, pane. Jemu dejt, správně, jemu dejt, jemu dejt. Dobrý den, pane. Dobrý den. Co, ty jak prská, víť, kočka jedno. No. Dobře, takže, pane, pať. Dobrý den, že jo? Pojď, to jsem já mluví, pojď. Dobrý den, pane Faráš, může říkat, pane Faráš. Já jsem NG, že jo? A jsem tady kvůli kandidantůře, volte dědu 357. Děkuju. Děkuju moc. Hanzi, prosím tě, mohl bys si ji hodit do gala, můžeme to rozjet? Co máme rozjet, auto? No taky, vole, no rozjedem kampaň, budeš říkat, budeš každému, kdo je věřící, říkat, Bůh všemohoucí vám říká, volte dědu 357, jo, víš, nebo dáš to, ne? Nebo řekneš, ovečka máš kostele, ne? Jasně, ale ty ovečky musíš nejdřív obcházet, ne? Jako to bylo za starých dávných časů, kdy farář obcházel své ovečky, ale jestli je všechno v pořádku. Do kostela a pak jim to tam řek, prosím tě. Tak jasně, vole, jak budou všichni vidět, kde je kostel, vole, když nemáš, vole, ani zlatý stropky. Kde je kostel, tam byli včera asi 20 lidí. Jsem to říkal, zase vše, ne? Dobrý, no tak co jim máš říct přitom ještě? Kdy bude šmiš, já nevím, to dělám pozdě večer. Tak ty vole, to je mi jedno, kdy si to děláš, já se ptám, kdy bude ta šemše. No ty tě ho dělám jí pozdě večer. Tumší. Hanzi, nemáš něco k pití? No já ti dám. Já tady mám nějaký bordel. To... No nemůžu ti dát. Můžeš. Proč bys nemohl? Já ti za to taky něco dám. Tady. Tohle jsem dostal. Pane Péťo, pane Péťo. Tohle jsem dostal. Co mi dáváš? Já nevím, co jsi mi dal. Já jsem kreten. Tady máš tu vodu. Děkuju moc, tu máš, prosím tě. Tohle mi dal nějaký frajer. Mačetu. Rešu, Karneš, Holomku. Bomba. Děkujeme. Podívej, bomba dvě. Všechpatný. Budeš někomu řezat hlavu. Holomku. Já jsem to dostal. Sorry, má děkuju za 9 měsíců, dobrý večer tobě. Jasně. Já jsem to dostal od nějakého frajera, prosím tě. Já nevím, co s tím mám dělat. Podívej se, koukni. Tu máš, říkaj, že tu máš, koukni. Ne, on to podle mě prodával. Víš? A ještě mi dal tohle. Nevím, co s tím mám dělat, ty budeš vidět. Tu máš. No, tak se ti to bude hodit, ví? Tím, že takhle nabíjí zbraň, podívej. Kubí, pane tajnej, podala jsem vám tam čaj, co jsem koupila. Děkuju, výborný, výborný. Co s těma mačetama mám dělat, jako? Já nevím, on mi to dal, ty vole, já jsem to tady měl vyvačku, vole, jak si s tím teď koní, co chce. Co já s tím, že jo? Nějaký, vole, mačety, fůj. Jak na prase nějaký. Máš, prosím tě. Klíč máš. Dostal jsem tři, tak se mi dal tady hadžový. Jo. Tak jeden mám já, ty máš dva. Nemě to tady dřelo pod vestou, víš co, ty ule. Hele, Hanzi, pojď si. Ještě mám pro tebe něco. Co je? Tu máš, zapal si se mnou. Já nekouřím, já jsem jak Hitler, ten taky nerad kouřil. Co seš? Jak Adolf, ten taky nerad kouřil. Ty vole, tu máš, tak se spomoci si teď podstřilo. Tu máš. To se hodí. Že jo, vidíš ty kluku. Někdo tam načmáral nezeď, ať tě volí, tady pod špitál, všim si kde? Stalo. Nekecej, ty vole, fakt, uka. No, pojedeme. Ale Hans, skoč si, máš hada pod nohami. To? Hej, kde mám tu? NG. Já po špitále a řve na ně, ať tě volí. Tak to dělá dobře. To tady není. Netka. No. Počkej, co se děje? Fifa machalí, kurva. Tak asi nic, víť. Hele, slyšel jsi o tom, že... To... Dobrý den, pánové, jmenuju se toho, nebo tě seknutou mačetou. Dobrý, hele, těm, komu už to říkala... Poslouchej, komu už jsi to říkala, už to říkat nemusíš, jo? To si zjímu dát do vanily, aby tam tancoval jako kolem tyče a dával jim lístečky. Já ti rozumím, holčičko, poslouchej, ty pojedeme tady s panem farářem, pan farář se oblíkne a pojede s... Tohle je zas... Jo. Moment. NG? Ne, tak jsem to zkusil. Ne, jo. To není to. Ano. Ale vypadá tak, že jsou si všichni podobný. Hej! Fialová, pojď sem, Borůvko. No, jedem. Borůvko! Si tě má trošku uprdele. Tam mě bude mít jinde. Ty vole. Pecka.
Tak jí se kosí, blablabla. Hele! Feťácky zprostý, škaredý, bez života, bez rodiny. Ježíš, pardon, paní, oh, pardon. Ty vole, co jí děláš, holobku? Má čistý šaty. Hanzi, můžeš se převlít do toho frášky, prosím tě. Pane Peťo, pane Peťo. Ano, co pak holčičko? Nedívejte se. Na co? Vlep mu jednu, flaky můj. Jo, si to líbilo. Hele, tak ne, počkej. Tvoj tam mě vždycky veme za slovo, ale zeptáka mě chytne. Co? To jsi slyšela, jakoby jo, ale... Ale hovno. Tak jako by ptáci jsou nahoře, že? Já vím, hlejte se, já to mám stejně, já jsem 10 let mrtvý na spolek. Hele, Hanzi, můžeme vyrazit, nebo máš ještě něco na práci? Ne, potřebuji na ten nápis. No, když chci! Bože, to je pako. Garter, jebe ti, ty čo tak skáčeš? Ty vole, ne, to byl, to byl... Kamen jeden, náš šoferovatí. Garter, ukluď se. To bylo větrem, Hanzi, já čekám. Já čekám. Tě, tak nic, já jsem, ty vole. No, já půjdem s tebou, co potřebuji? Ne, já nechci prvoho živýho furt. No. Ty vole, co jste, ty vole, co je, ty vole, vodní mi nohy, že furt chodíte za mnou, co? Děde, tady. Děde, tady. Děde, tuto dole je napísané, že volte, dědu, tripe. Tady, to je správně, kde to je, kurva, furt, ty vole, kdo jsem na to kolečko? Pozri, dědo, tu je, pozri, co napísané, vidíš to? Kde? Dole, tamhle, už to vidíš, děda. Ježišmarja, volte dědu, cipět se vypaká. Volte dědu, cipět se jdu. Ale tak, i také je to dobrý, no. Dobré, dobré, no. A no, jasně, děkuju, jste skvělí chlapci. Díkuju, máte úplně, vole. Já kdybych byl kikým vlast, tak se poseru. Počkej, je to pak řeknu, dobré, je to pak řeknu, že jo, Brunovi. A uvidíme. Bruno Mars? Mně taky se líbí, no. Pak ji poslouchám. Hele, holčičko, no. Pojedeme. Hanzi? Holčičko, já mu jednu vlepím. Já mu jednu vlepím, držte mě někdo. Čo, holčičko? Mě by spíš zajímalo, no. Proč máš svatý vyšet. Nejsem, holčičko. Posa se like. Prešu, děkujeme za pokračování předpadný holubku, že jo? Čau, trpaslíku. Marc s polovičkou, dobrý večer a děkuji za 10 tisíc, děkuji moc. Já se strašně omlouvám. Tak čau. Tak to hned zapálí. Počkejte, já to něco dám. Počkejte, to nechápu. Já to nechápu, proč je tady tolik lidí furt do hajzu. Paníko, pojďte, halo, holčičko. No. Poběž, nebo ti fláknu. Děkuji. To je schválně. Takže to je strašný. No co je furt? Dostala jsem 10 tisíc. No když to je správný. Dostaneš ještě desítku potom. Pěknýho zase. Pytle. Bacha na jí, jo? Vy chcete tu obálku s těma penězma, nebo? Tak když se jasný, já přece si ji nenechal, ty. Já pak dostane ty prachy, ty jasný. Ale kde je ten nápis? Vole, žádný nevidím. Ty smradí, vole, já mám rozdal takových sprejů. Hele, koupíme spreje. A vy půjdete o spreje. Budete sprejovat. Jasný? Slyšíš, co ti povídám? No. Pardon. Když tak nedávejte to do toho kastlíku a dejte to do toho kastlíku. Dobrý, nevadí. Jo? Stává se. V tom kastlíku to nebude držet. Tímhle zase náma někdo jede, já se z tohohle posedu. Mám u sebe jakoby... Peníze? Ke mně. Dělej. Ježiš. Tak čumím na vás, čumím vám do výstřihu, co? A kurva, hele, tak moment, tak to dáme jim příště, jo? Za náma běží nějaký lidi. Kuby, prý tam nemáme chodit, že jo? Já vím, máme problém, víš to? Ty auto nějak zlobí, do prdele. Ty vole? Já vám řeknu takovou vtipnou věc, že jo? No. Já bych z prdele vytáhla baretku. Jo, já ti spadu. Jo. Pardon. Promiňte. Tak taky stojíš jak kreten, vole. Jakoby, pane Feťo, jak se dívám, tak asi skoro nemáte benzín. Ticho, čau. Čau, doktore. Čau, doktore. Já vím, ale... Jo, je ta bouračka tady, hele. Tam je lidi, honem, dítě. Potřebujete pomoct? Ne, dobrý. Dobrý.
Jděte na náměstí, jděte na proč, ty vole, když mám benzín? Já nemám benzín, já seru, já se vyhybám lidem, od toho mám tebe. To jsem jako, jaký ty vole, váš anděl strážný, nebo co? Ne, asi, ty. Ještě slovo, ty vole, udělám ti takový, jeli toho, že se z toho týdne nepostavíš, a? Kvůli tobě jsem schodil, nenápadně, to je dobrý. Jo, Ivetko, jde to. Pijete ženský, jo? Ne, jenom tebe. Náhodou je to uklidňující. Zkus si to někdy. Počkej, já natankuju. Vylez. Děkuji za followy. Že se přizabiju. Uj, ty mě nebyl zavří, nebo co? Jau. No, jau. Pozor. Tankuju. Fuj, ty vole, to je vedro, co? No, hele, nemáš nějaký, nemáš nějaký známý, který by to taky pomohli rozjet? Co? Nějaký holky z branže, vole, od silnice nemáš? Co? Ty vole, proč vždycky přestaneš mluvit? Vole, mluv se mnou. Slyšíš, co ti povídám? Ty vole, to je škoda, že tam není vidět. To je škoda, no. Šatama, že jo? Tak jako pod těma šatama jsou další a další, že jo? Co je zase tohle za snipe, ty vole? Pojď sem, Hanzi. Dělej! Tady na mě počkáš. Tady? Proč tady, Hanzi? Já chci, aby si jel se mnou. Proč tady není mamička, nevíš? Já se bojím. Zatočil jakoby k vanile, že jo? No super, ty vole, tak to jsi mi pomohla. Já se z toho potím, ale on přijde ne, nebo myslíš, že něčí přijde? Nevím. Já bych to auto potřeba zaparkovat a vzít něco, vole, kam se vyjdem, čtyři, to on ještě neví. Jako zapalovuji. Tak vanila, že jo, to zaparkovat. K vanile ví, tak tam jdem, že jo. Jdem tam. No, a jakoby, jo, a co když si... my jsme na tebe čekali, Hanzi. Neboj se nic. Ty hajzle, ty za mě čekal. Ne, já jsem, protože tohle auto je jenom pro dva, víš, musíš si paní kouzít no. Také do náruče. To zvládneš, ne, farář, ty vole, odnes po lesu ovečky. O to nějak nejde, ale chceš tu nebo holku trestat, jo? Nechci jí trestat, ani nechci obětovat, vole, na oltáři, vole. Co to vymýšlíš? Tak pojď. Vem jí. Co děláš, blbko? Pardon. Tak, jo, čup, co máme na auta. No, bude na vás trošku fičet. Trošku. Kurva. Hele, Hanzi, svolej mši do kostela. Už já to dělám vždycky večer. Teď ty vole, vysel se na to, už zapadá slunečko za vysokou horu a zase jde v prdělí a slávou pánu bohu, no šup. Co děláme vždycky o devátý. Ty vole, Hanzi, napiš, tak napiš mi bohřát na mše. Oni přijdou až 9 vždycky. Hanzi, nebuď blbej, prostě to napiš. Já to nemůžu psát, když nemám žádný oznámení. Tak to napíšu já. No, tak. Co tam píšeš vždycky? Tak... Ty vole, další chytra. A vy to píšete jako co? Já jim to vyřídím, prosím já tě všem. Já to píšu jako z ammunition, že jo? No, no, tak jasně, ammunition napíšem, že bude moc. Jo, vy jste normálně odprdla vždycky. No nic, prdla, vy jste si prdla, ty vole, jak ven, ty vole, kdo tady bude, stáhněte v okna všichni, ty vole. Ty ženská by si prdla, ty jsi, co? Ty vole, to byl teď kdo? Jste to byla vy? Ne, to jsem byl já, pač cítím, jaký vlhko ze spoda. Kam jedem? No, kam asi, do farářovny, nebo jak se to jmenuje? Už to napsal, nebo já to napíšu jako vysedňus? Říkám ti, oni přijdou v 9, oni nechodí dřív. Ty vole, já napíšu oznámení prostě a ty lidi přijdou, pochop to už, ty vole. To je přesně ono, vy furt říkáte, Bůh se dívá, ale možná někdy přijde, vole, to je přesně ono, to jste vy, vole, vy no. Vatikánci. Nebo jak se vám říká? Spojuj se s těma hajzlema. Jak se vám nadává? Dětku, bacha, ti nepraskne cévka. Jo, neříkej, jo, ty, pojď sem. Ty moje, ti takovou, ty svině, vole, ty ještě jednou to řekneš, vole, jaký mojí cévka byla moje máma, ty hajzle, aaa! Prděle, neviděl vás nikdo? Dobrý, Hanzi, kde máš ten kostel? Jo. Normálně napíšeme, že za 3 minuty se koná mše, třeba, a kdo přijde, dostane stovku, ne. Život, čo je mše? No vím, tam poblbuješ lidi. Ne.
Jo jo. Pijáme hlavně, a ne o tady toho. Ty vole, Hanzi, musíš mluvit tak, aby bylo slyšet i ten začátek věty, víš? Říkám, tam si povídáme, ale ne no. O tomhle. A jak to žene, no, tak to trošku spojíš jako s Bohem, rozumíš, aby si mě dali do... Chápeš to? Ale křesťanství si nemá míchat do politiky. Pak jak to žene, vole, ona chtívá, jak křesťanství jedna velká politika. A není. A je, a je to jedna velká firma. A když se jebe křesťanství do politiky, no, tak... Hlavně, když se jebe v křesťanství, no, hlavně, se tam jebe. No, že o to jsou ministranti. No, máš nějaký? Nemám, protože nejsem katolický. Jo, tak proto jsi tak nervózní. Já nemám rád totiž, vole, katolíky moc. Já, jak říkáš, no. A já jsem co teda, když dělám něco takového, jako, to jsem co? Co? No co jsem, teda. Když děláš co, vole? No, když děláš co, vole, ty vole, takhle mluví farář, holomku. Takhle mluví farář, ty holomku. Že zavolám tomu, Františkovi. No. Říkám ti, nespadám pod toho blbečka na balkóně. No dobře, tak pod koho spadáš, ty vole, máš nějakýho šéfa, ne? A neříkej Boha, protože to ti nevěřím, vole. Tady jsou protestanti, vole, taky nestát. Ne, tak počkej, tak co jsi zač, ty no? Půlka Ameriky tady spadá pod protestanti, ne pod katolíky. Takže vy jste všichni protestanti a proti čemu protestujete furt, ty vole? Protože nesouhlasím, vole, s tím... Cítím, že jo? S tím Františkem, ne? No tak ať si ho nezapalujou, ty vole, já to třeba taky nesnáším, když doma vždycky o Vánocích smrdí František, ty vole. To bych se poslal, bych se taky zakázal. No jim se nelíbilo, že zapalovali lidi, víš, tak řeči od nich odešli. Jim to vadilo? Jo, trošku. A proč pálili lidi, nebo co, to už nebylo dříví, nebo co? No, když je nesouhlasil s nima, tě upálili lidi. Jo takhle, no počkej, ale to dělá každá církev, ne? Ne, už jenom ta jedna právě. O, keci v kleci. Která to dělá ještě? No, ten frajer, jak mává na balkóně, to většinou měl na svědomí. Jak mává na balkóně? No, jak má tu bílou čepičku, ještě se usmívá. No, myslíš náš ředitel školy? Ty stropy, neprůstřelný automa. Jo, takhle. Jo, myslíš jako prezident Spojených států, jo? Ne, ten nemá zlatý stropy. Ten je hovno oproti tomu, co tam má na balkóně. Jo, takhle. Jo, ty myslíš toho, jo? Toho, pepeže. No, pepeže. No, počkej, kde je tu šéf? Oni ne všichni byli svině teda, jo, ale... To vypráví holubu. Kde je tvůj šéf teda? Nevím. Nevím, ty vole, ty nevíš, že máš šéfa? Kdo kupoval ten barák tady ten? Já nevím, já jsem si ho tady zabral sám. No, to si přišel, ale dobrý den, vám musíte ten barák? Mě ho dal guvernér, než zechnu. To je srač. To je ono, tady teď jsou prachy, vole. Už si napsal, že to se koná mimořádná mše za účelem. Ne. Ty vole, tak jak to mám napsat? Vím. Díku za flow. Jak nevím? Tam ti, že mše je kurva v 9. Kde? Kurva je v 9? No tak jestli přijde kurva v 9, tak udělám mši v 8. A ti jsem tady nesumáš jak nevěstu, můžeš tě rovnou s ní oddat, jestli chceš. Tak jo, taky ale nepouš hlavně, ona mi zdrhla. Cože? Že chceš dávat s ním. Chceš se vdát, holčičko? Já už manžela mám. No ježiš, ale peněz. Moment, protestanti no. Máte radí ty, jak jsem mu říkal, když máš hodně žen. No tak to si pleteš harabákům, to seš blbě, vo. Oho. Tady harem není. Ahoj, to vyměj se, děkuji. Jaký harem? Jo, harem, no to může být haremnej. To máš, že máš těch hodně ženských. Ty máš taky harem, ty vole, máš tady protestanty, vole, to máš taky harem. A on tady ten kostel katolický, tak mě on to je stejně jedno. Prosím, už. Jo, pusí, prosím tě. Já tě tady pustím, prosím tě. Děkuju. Ty máš aspoň ty jo, rozum. No, občas. Tak to jsi si posral, holčičko. Poskoč si. Tak, poskoč si. Já mám něco většího. Že tě radši nezajímá on místo těch prachů. Vůbec, všeho. Protože víš co, já ti něco povím. Tohle je totiž podvod, vole, tisíciletí na lidech, jo? Pojď no se podívat. Já ti to řeknu, já ti to vysvětlím. Jak ty můžeš vědět, že ne? Víš co, hele. No tady muži by neumírali pro falešnou víru. Prosím tě, co kecáš ty, lidi umírají za mín, ty vole, když nějakou víru. Dobře no, se koukni, co víš? Na Syrii na Droida. Teď ti řekni, co víš. Ježíše. No? No, dobře. A kdybych tam stál, já tak řekneš, vidím Peťu, no. A vidím Šulina, bych řekl. No, to jsem já ten, co to drží za tu ruku, ty vole. To nejseš ty. A jo, když to mali, vole, já jsem dělal to. Kdybys tam byl ty, tak bys ten držel kufík s prachama místo dítěte. Jo? Hele, já ti něco povím, Hanzi, abys to pochopil, jo? Hele, a vysvětlím ti to vtipem, jo, abys to pochopil. Hele, jde farář po poušti a najednou se před ním objeví lev, jo? Farář se před ním, lev? Lev. Farář se začne modlit, jo, řekne, pane bože, dej tomuto lvovi křesťanské city, asi se bál, že jo. Hele, a lev se postaví na zadní, ne, jo, sepne tlapy a říká, děkuji ti bože za jídlo, které teď přijmu. Dobrý, ne? No, trošku.
No trošku. Ale nebylo to blbý. No, teď se podívej tady, poslední večeře, vole, co to jako má být, jako? Víš, kolik fotek já jsem viděl z různých večeří, ty vole, kde se byly sešlosti. Viděl jsi třeba sešlost v IKEA, ty vole, se sešli pohlaváři. A je pro nábytek. Měl dítě, ale tady ho nevidíš, nebo co, je to samý, nějaký, vole, Šulin sedí, vole, někde v nějakým křeslem drahým, vole. Ježíš, kolik... ne Šulin. To je Ježíš nahoře? Tam sedí na tom trůnu. To je Ježíš? Ale má brejle, já na to blbě vím. To je Ježíš tam nahoře? No vidíš, tak došel dokonce do nejvyšší, vole, to, sféra společnosti, že jo? Jsi nebojíš třeba Pána Boha? A proč bych se ho bál, vole, teď miluje všechny, ne? Aha. No to miluje, ale taky no tak. Dokáže kurevsky trestat. Ale hovno trestat, vole, trestají vždycky, hele, hůst trestají lidi, kamarády. Ono Pán Bůh je veliký tím, že miluje, ale zase se s ním nenechá vydávat. Hele, já jsem třeba ještě neviděl, aby Bůh prostě sešel dolů a někomu jí fláknul třeba. No, on nám ji nafláká, až mě znovu oživěj, prej. Ty... Jo, ty se vlastně zapamětujem, že učíme to křesťanství. Proto mě tady budeš koukat tak bolík. No, hele, Hadzi, já ti to řeknu takhle. Povím ti to ty zase... Věříš, že budou znovu vzkříšený, víš? Ne, tak dobře, tak představ si, že třeba v křesťanské škole, jo, se ptá učitelka dětí, jo. Tak děti, dám vám hádanku, jo, co to je, skáče to po stromech a žere to voříšky. No. Přihlásí se jako Lojza, vole, a řekne, já myslím, že veverka, ale jak vás znám, tak to bude určitě Ježíš Kristus. A to je celá, tahle mašinerie tady s ním. Za všechno, hele, když je to dobrý, tak to určitě jako, jo, všechno nám dal Bůh, jo. A to, co je špatný, jo, tak to si jako zlobil, jo, nebo co? No tak to zlo si děláme prakticky no, sami. No tak vidíš, takže Bůh v tom nemá vůbec prsty. No tak my jsme blbí, my si to peklo tady děláme sami, jo. My si děláme peklo? Kurva, že nám to jde, jo? No docela dost. Hele, už jsme napsali to oznámení. Ne, teď ho nemám, už ti to říkám postý. Píšu, za hodinu začínám vše. Kolik je? Za minutu jsem chtěl říct, ne za hodinu. Za hodinu si řekl. Ne, to jsem nechtěl říct. Chtěl jsem říct ve 20.15. Ve 20.15, to ti se mi nepřijde ještě. A když asi já nevím. Nemám víno, já nemám ani chleba. Mám dát. Co nemáš? Jaký brzdy tatranky, co tam máš vzadu ve skladu ještě? Bože. Matej mé dobe. Ahoj, já ti zdravím. No čo? Ty to máš ten šestkou uprdele. No tak a ne, asi, víš co ty vole, já nevím, já to mám prostě takový, já v tom mám takový, já to trošku jasno, víš co. Ono, jo. Co se všechno říká, tak je všechno taková půlpravda, víš co, každý si to upravil podle svýho, vole, víš? Dobře, a teď mi řekni, co bys dělal, kdybys byl mrtvý, najednou bys se zprobudil, že by tě teda vzkřísil a stal bys tam před tím frajerem, co bys mu řekl? Kdo by mě vzkřísil, jako? Pouch třeba. A jako, stal bys tam před ním, před co bys dělal? Nic, řekl bych mu čau. To bys mu řekl, jako. Čau bych začal, nebo dobrý den. Celý kámo, já jsem tak nemyslel. To jste, ne, ty vole, ale proč, jako? No tak třeba, že jo, ty si to děláš prdel, že jo. Tak... No jestli, ale proč bych mu něco říkal, jako. Hele, dobře, už ho nikdy nikdo viděl. Jo, ne, protože o něm jsou ty spisy. A lidi ho nikdy nikdo neviděl, není nic, žádná na svítkách. A co tam je na svítkách? No to je umaštěná v rohostice, jenom to, jak tam ročí vzrobí. Ne, babohu, kurva. Ale Ježíš, to je jasný, ale Ježíš byl normální člověk, vole, byl mu 30, byl to truhlář, ty vole, normálně to fungoval. Truhlář, jo, ale kázal. Ale kázal, ty vole, to dělá každý druhý v dnešní době, když se podívej, to je no, samý. To jsou debilní jihovisti, ty se vneplej, ty bych no, tak víš, ale ty úplně to samý. Jihovisti úplně nesnáš, já mám mu mormony tuplem, to jsou no jasný, ale je to to samý a záleží ale prostě, tu tvoji nevěstu, když kdo jim, toho. Teď zrovna koukám, ty vole, nevzal si Bůh. Ne, dobrý. No, co bys to, že mě chtěl potrestat jako. No, takhle by tě nevytrstal. To by vytrstal sám sebe, víš? No, je to jasný. Hej! Prosím! Nelítej tady, uklouzneš, ty rozbíj si umu. Co se tady furt běhá? Já nevím. Hele, prosím tě, já bych chtěl, aby si tam fakt zakomponoval nějaký to. A proto volte dědu 357, jo? Jak tak budeš mluvit, kaže... A pak řekneš, říkat, a proto... Chleba a víno. Do prdele, jak jim to řekneš, volit, tak jim dáš pak, že jim dáš rolík se salámem, nebo něco. Jak chceš konat mši, když nemáš chleba a víno? Počkej, já se kouknu, co mám u sebe. Víš, jaká by to byla voskuda? Mám tady cigára, ibuprofen třeba, že bys mi vrali. Lidi, ty jsi takovej vůl, ale já si nic nepřipravil. Každý dostane cigáru, no tak se budeš muset snažit, chlapče. Dobrý den, přejeme.
I dobrý večer, pardon. Dobrý večer, posaďte se, pánové. Dobrý večer, vítejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Koukej. Vy jste průvodce, prosím. Mazej přivítávat lidi. Přivítat. Aha, chlapci, vítejte. Posaďte se. Dobrý den. Každý má se. Paní, musím vám říct. Vybírej vstupní, dělej. Vy jste tady průvodce. Pánové, ne, já prosím, jenom zasedací pořádek, víte. Můžete mě prosím na chvilku poslouchat? No, vydržte, já jdu přivítat další, vydrž. Takže, dobrý den, já jsem Angie, já jsem tady kvůli kandidátě, tady volte pana dědu, prosím, 3-5-7. Bože, se žaluje, ty vole. Kurva, kdo jsem dal ten sloup? Hádzi, co žaluješ, vole, tě slyším až do kostela. Dobrý den, pane. Dobrý den. Sobry. Protože se nechci srat do politiky. A když se nesereš do politiky? Naopak, ty zneužiješ politiku. Potom mě se naběhnou frajeři v kuklech a uříz na mi palici. A proč by to dělali, ty vole? Protože jsem, vole, nakecal bych tě volil. Já jsem ti nakecal. Ty vole, já jim to řeknu. Ty budeš normálně, pojď se, počkej, ty vlče, musíme si domluvit strategii. Dobrý den, pane, já jsem Angie a jsem tady kvůli kandidatuře, volte prosím dědu 3-5-7. On je satanistka. Kdo? No, paní v bílých šatech, sama na tajemství. Kdo je satanistka? Ne, není, ona je to, sanistka, ona sanuje věci, víš, jako. Jako sanitářka. Dobrý, no, jako. Tak fajn. On se splej. Musím uznat, že jakoby... A volte tady toho pána, jako volte dědu 357, jo? Dobrý den, žiju. Já jste... Chlapci! Ži, vítejte v kostele. A jsem tady kvůli kandidatuře, volte dědu pistajného 357. Au! Jau! Pardon, jsi si zpět prděl jenom. Dobrý den. Dobrý den, pane. Posaďte se, pane. Posaďte si. Pane, dobrý den. Co je, proč leží? Co tady děláš na té zemi? Já jsem jakoby Angie, že jo? Zkusím ještě někdo. Ahahaha! Hele, bílý auto, to je vypadný. Pojďte dál, chlapci! Pojďte dál! Ale ovno. Hele, já si už se to tady kupí, začít něco vařit nebo něco. Nemám chleba a víno. Tak, zajít pro chleba, zajít chlapci, zajít někdo pro chleba a pro víno. A nechcete hranolky? Ty vole, vy moc nekřičte, hej, vy nekřičte, pač mě upadnou uši za chvíli, jo? Nekřičte. Paní, teď už vám nedám omenem pak to bude pačku, dobrý. Abych zase nemusel platit 10 tisíc. No. Jak 10 tisíc? Vy nemusel jste, hele, nemusel jste mi říkat 10, musel jste sem, mi dávat 10 tisíc, prostě volte tady pana... Přesně, jako má pravdu, holka, jako. Dědu, vole, chlapci, jestli chcete jít do kostela, jděte si říct něco na sebe, prosím vás, jo? Buďte tak laskaví. Ano. Děkuju. Kdybyste chtěli někdo přispět na kampaň, než všechno naházíte do toho, do té kasičky tam v kostele. Já bych přispěl nám vše. To z toho pak budu mít, pane Tajné. Já právě. Ty vole, další takovej. Chceš tak přispět, prostě přispěj. Zvolte, no. Prostě, to je strašně jednoduchý. Ah, toto lehká, děkuju, pane. Klidně, já jsem trval těch 10 tisíc, tak tam dej něco z toho. Zejtě. Tady! Jsem jedinej tady, já si vidět. Komu mám přispět na tým vše? Na mše, to je tamhle šéf Hans, to je farář místní, víte? Pane Tajné, jak pojďte, já vám to předám, pojďte. Seš farář, nebo co seš? Pan farář, jakoby no. Nemá jakoby kapří. To já nevím. Tady jsem. Máte zašité kapří. No, to nech bejt. Až pozdě. Tady děkuju, jste strašně hodný. Kandý, já ti děkuju za pádio týku. Tady to máte, nemůžu to udělat, dobré, mám chleba a víno, prostě chci, abyste ho volili, tak ho volte. Já jsem chleba, ale nemůžu vám ho jakoby podat, pešku. Dobře, zatím, já jsem to poslal, ne, na nějakou... To potřebujete chlebík. Tady, faráš, potřebuji chleba. Však pomej koupit, pomej koupit. Nemůžu, já to kupu od dodavatele. Dobré, dědo. Však tak pomej koupit od dodavatele. Dobré, chlapče. Dobré. Prostě to, prostě volte toho frajera tady. Hanzi, ty vole, máš tady tolik oveček, ty vole, řekni vítejte na boží půdě, ty vole, funguj. Bez vína nemůžu nic. Ty vole, bez klastu neuděláš nic, dejte mu někdo panáka, ty vole. More, já nechci žádná ovečka, hej. Dejte mu někdo panáka, Hansberry bez alkoholu, nemůže nebo bez vína, nebo čeho, ty vole, já už nevím. More, kde jsme u seniorů? Já nevím. Prej, bez vína nemůžu, ty vole. To jak já bez junta, ty vole. Tak budeme mít vodku, no. Tak čo, dobrý. Stanou se z nás. Kde jste nás prachy nějaký? Tady jsem. Pár otázek. Tady
Mám 2000. No. A tohle je vaše žena. A můžu se zeptat, jakýho vy jste jako politického vyznání, vy jste komunista, demokrat. A nejsem jeho žena. Zelenou, tady já jsem zelený. Já jsem normální člověk. Dovolte. Jo, ale já děkuju, ty vole, flaštička. Zač? Politický vyznání. Chceš bombu, ale buď. Normální, vole, normální člověk, jaký pak třeba, já se neředím nikomu, vole, ty nadává na tyhle, ty nadávaj na tyhle a nám nebude nikdo nadávat nikdo, protože my jsme, my budeme za lidi, normální lidi, lidi pane, jako lidi. Pane, máte rozvázanou tkaničku. Jo, díky vám, schopi, pozorný, díky. Ty vole, to se nezavazuje, to se nezavazuje, blbečku, to si dělá sradu s člověkem. Napálil se dědek starý. Jsou dneska lidi, dovolím jim. Pane? Jste na půdě! Jste na půdě! Ty mu holí! Pane! Ty vole, co je? Pane, posloucháte! Ne! Vousy vám padaj! Fakt jo! Dolů. Je pod váma celý hnízdo! Oceň ty tegeš, jdeme už! Přes, odveďte si to pejska, ty vole! Jakýho pejska, co jsi to povedal? Kratem! Vodku! Hej, holčičko, pojď! No jdeme dovnitř, ne? Tak asi venku se nedělají vše! Pevně si dělá vše! Takže farář říká, že to bude až 9. Hadzi, kruser! Hadzi, nemůžeš utíct, vole, od toho večer, pojď sem! Tamhle ho máte, tamhle vám utěk farář. Ej. Co je? Bude... No dej mi spreje, já jsem ztratil. No jsi škrtin. Kolik jsi dostal 5? Jedno, a neviděl jsem... Jeden. Co? Jeden? Prodale. Já žádný už nemám, vy blbci, no, já jich měl 10, ty vole. No, tak to je na hovno. No. Sáp, hej, jdu, jdu. Ty vole, co je? Tak mi dej kečas. Kdo se tady žení? Co? Faráš! Kdo se tu žení? Faráš! Faráš! Jsi hluchej! Ale jak Faráš nemůže mít sex, pičo! No a to neznamená, že se nemůže oženit! No, to je pravda. No tak vidíš. Proč by se někdo ženil, když... Dobrý den, já jsem... Proč já si kvůli prachu, blbče? Petr Oko a mám 5000 na prodej. Pojďte. Ale tady jenom cibě serum, chlapci. Ženská, funguj, ty vole, tady máš lidi. Ona furt čumí do telefonu, hraje nějaký piškorky. Hej, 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 teď mě všichni poslouchej. Jo, ticho, ty vole, ono jde vidět pod. Já ji viděl, já tam viděl. Ticho, poslouchejte, pitomci. My jsme tam viděli, ona nemá kalhotky. Tajnej, můžete stranou jenom. Poslouchejte mě, jo, všichni. Poslouchejte, paní tablej. Takže vás tady zdravím, že jo? A já nevím, jmenuji... Se pičů, nebo vám vole ročím držky. Takže já vás tady jako všichni zdravím, že jo? Jmenuji se Angie a jsem tady kvůli kandidatuře Voltedidu, Péťu Tajného, 357. To jsem já, prosím. Ahoj Angie, ahoj. Zdravím. Ahoj, ahoj. No tak, ahoj, pusinky rozdáme, děkuju. Šup. Pusinky, no tak, bude to. Nemůžeš, pusinky. Můžeš všem tě přesat, můžu takovým tím zázračným. Tajné. Co? Jaký zadržení? Samozřejmě, když budete dědu, pečte. No sláva, to hledám. Já už tam byl. Co je, fůl? A musím tě volit, jo? No jasně. Bič. Sněžní muži. Chlapci, kde pak jste? Kde bude jsou moje auta? Tak asi. Asi. Tohle je to sakra. Chlapci. To jsou sněžní muži. Chlapci, prosím vás, já bych byl rád, kdybyste se aktivně podíleli. Kde jsou moje spreje? A kde jsou ty dny? Vaše spreje jsou vyspirované úplně všude. Jo, pecka. Chlapci, kde mám auta? No, my jsme jich vám takzvaně otiapli. Pánové, Míše, až 9 hodin, jo? Hele, pánové, prosím, něco? Počkáme. Čáři! Pánové, můžu něco říct? A já žádnou politiku podporovat nechci. Jsem NG. Proč ne, vole? Politika je svinstvo, já na politiku neseru. Jsem tady kvůli kandidátu, že tady pana Didi Pešti Tajného, já na to tady nedám. A zdá. Moje! Moje! Tady, pojďte se mnou vyštěvně, prosím. Ty vole, ticho! Takzvaně vám to trošku sutěš a ty velké, ale to nevadí. Hele, já myslím, že se vám to mělo líbit, ne? Když má stejný barvy, vole. Kde jsou moje prachy? Ano, teda, ale tahá za sebou ještě 3 metry. No a co? Ty vole, já ho taky šou na pozemí, já neříkám to tady. Co? Co? Hovno, ty vole, mluv se mnou, určitě se mnou bavíš, pojď sem. Marku, tak já už mám asi dneska padla. Nemáš, vole, ty se mnou tím, že máš padla, pojď sem. Tak. Pojď se s tím dědou, tamhle ty vole. Marku, pojď sem na chvilku. Hej, sí, pojď sem.
Volej, neutíkej mi odsaď. Ty vole, jsem po operaci, musím. Slyšíte, pane? No. Ano. Jeďte za mnou. To zase, toto. Já nevím, jeďte za mnou, jedem pryč odsud, jo? Ale já jedem, sedíte do auta, jedem, pohyb. Ne, ne. Protože ne, musíme ne, si promluvit někde, kde budeme sami. Ne, tak mluvte. Říkám sami, ty vole, máte pocit, že jsme tady sami? No. Nekoukáš přes rameno, tam není žádná baba. A jo, vlastně tam je, vole. Kde jsou ty prachy na kampaň? Já jsem si nevšiml. A kde mám já prachy na kampaň? Cože, vy kandidujete nebo co? No. Pojďte do prdele. Kandiduji. Jo, bacha, to... jo, nevolte, co je? Mám se ti zeptat, tam, jestli už má připadla. Nemá, nemá. Nemá. Ne, nemá, pojď sem, čuzo, vrať si. Tajne, já bych jenom pár slovíček jenom potřebuji. No co je, tak mluvte do prdeli, pojďte. Já si beru takovej... Já bych se stají seznámit, stají s pánem. Takovej jako čtvrtní deník naší čtvrti, víte, downtownu. No. A já bych se chtěl zeptat, jestli byste neměl čas na pár otázek, víte co, si v klub se mnou. Neměl. A proč? Proto. Víte, kolik byste na to měl hlasu? Víte o tom, že jsem všej vězl, už asi to když tak udělám sám, víte? Jo, no, jenže. Jo, pane Peťo. To je super, nemusí mít downtown úplně všichni vlast, víte co? Ty vole, ticho, co je? Co je? Může jo, na vládu vás jít volit, že jo? No jdeme, teď já říkám, proto chci říct všem, pojďte se, jdeme se všichni před vládou, všichni půjdeme tak krásně jo. Hezky. Odvolíte ho tomu. Pánové, výborně. Mluví děkuju. Na vás NG, pojďme všichni před vládu, jdem volit tady pana Péťu. Já jenom čekám, ty vole, kdy tebe někdo někam obtáhne a obtáhne, ty vole. Můžu s tebou? Ne. Můžu sám jít za příklad. Ne. Ne. Pozor. Pana Péťu. Ale nezačíná to ještě šestýho. Vole, mě přejedeš ty úvodu. Je vás volebný program. Pozor! Tak ten, já už jsem zde dostaný. Tohle už je přehnaný, ty už je vás tady moc. Ale, a teď všichni naskáčou do aut, sleduj. Zvládím dobrou prácičku, nebo... Krásnou, úplně. Normálně, kdybych nebyl to, tak už si držela... Ho. To. By držela pohár, že jo, že se věkou... No jasně, jako nejlepší, že jo. Samozřejmě. Neber mě hned tak za to všechno. Beru, že jo, samozřejmě. To je hrozný, jo, tam všichni. Ty vole, tam chybělo málo a někdo by stáhnul kaloty, ty vole, tak jsem to začal střílet asi. No, bych vytáhla z těch... Jo, co, ukáž? Kde jí máš? Kde jí máš? Jo. Tak? Ukáž, pojď a tam, a kde je? Ukáž, ty kurávo, tam co se tam vyjde. Ah! Jo. To prdele. Neviděl vás nikdo. Jste celý. Jo, kurva. Ty vole, ta střecha zase, to bude stát peníze a se z toho postaru. Kdyby něco, tak to spadlo samo. Ty vole, to auto ale zase někdo, už je nějaký. Někdo píše, tyjo, na Twitter, každé burger všude je vypálen. No hezky, ty krávo, tak teď jsme byli mrtví. Jakoby, můžeme se jít podívat do burger shopu. Jo, tak pojedem, no, a kde to je, prosím vás, dejte mi to do navigace, já se potřebuji najíst, ty vole, v klidu, a půjdeme odvolit. Dejte mi to do navigace, co říkáte, čická, no tak, zmažíte to. No tak, kde to je? Burger shot je vypálen. Hele, mně by se líbilo ještě, kdybyste vždycky jako říkala o týdru a ještě u toho jako dělala hehehe. Ty vole, já na vás vždycky čumím a něco srazím, já se z toho posiru. Kam chcete? Do burger shotu nebo do... na vládu? Do burger shotu nejdřív se chci najíst, jo. Ví ne, to nebo co? Vypálen. On je jako já vypálen. Vám ji vypálím brzo. Jsi je přestali ty. A mám jakoby auto sladkostí, že? Tam mám boxy máte. A mám tam dezerty. Fak jo. No. Čůra, pane. Je, to je úleva. Mám tu plíku, jako měnit nebudu, že jo? Já už jsem ji taky asi měsíc neměnil, buďte v pohodě. Jo, tak to je blbý, no. Teď, no, je to takový divný, no. Já mám hlad, ty var, že bych normálně sežral hovno. No, když po včerejšku teda ne, no. Můžete se někde vyšlet a pak to sníst, no, co myslíte, že jsem udělal včera? A nebylo to moc dobrý, nebylo to moc dobrý. A když je hlad, víte hovno, co je dobrý, když je hlad. Oj, jako ta polovi. Ty burger shot je vypálen. Nebo no, a nyní se... Vypadá dobře náhodou. No samozřejmě.
Myslíte, tam někdo je? Jakoby mají zavřenou, že jo? Hej! Sebevrah, tam je jakoby sebevrah, když jdete trochu dopředu. Přesně jste nějaký kluk, co si tam hraje, čeká na holku, vole. Hej! Tady nikdo nedělá? Asi rozbiju to okno. No ne, protože nemají reklamu, že mají jakoby otevřeno. Teď jste říkala, že... Ty vole, zabiju. Jedem na vládu. Kurva. Prdeli, já nevím, proč to tady je, když to stejně furt nefunguje. Hoďte to na vládu, prosím, hoďte mi to do navigace, jedeme volit. Doufám, že tam budou nějaký lidi, ty vole. Jestli to zase projedu, vám říkám, tak se mě stane gangster. Slyšel jste mě? Ano. A doufám, jsem vám chtěl jednou vlepit. Au. Co bolelo, ví? Už jste někdy dostal... můžu vlepit zpátky. Nebuďte držel, lžkavý, jo? Už jste někdy dostal v autě pěstí? Co? Vypadáte jak potlučení, jako vy jste měla nějaký frajera, co vás hodně tlouče, jste jako vás zvykla. Jakoby jo měla, no. No vidíte, tak ukažte, ty bylo dobře, hej. Dobrý držák. Ale myslíte si, že to klapne? Jestli jo, budete muset furt fungovat jako sekretářka. A dělá všechno, co sekretářka. Podržet něco. Přidržet něco někomu, někde. Mhm. Vy jste krtejí. Prdele. No tak dopisy nepřijdou dneska. Ty vole, tady v tom městě je fakt polovina kretenů. A polovina teda... ještě větších kretenů, vidíte? No, zaparkujte to, jděte. Co není možný. Já jdu jakoby volit, jo. Máte tam hlas? Děkuju. Ono si to dá, jo. Já myslím, že až šestých. Jasně, ty vole, aby to náhodou nezde nebřučilo, ví? Další takovej. Zavolení. Prosím vás, já bych chtěl dát hlas pro... Pro sebe, víte? Jo, jakoby jo. To se dá, hlasovat sám pro sebe. Děkuju. Tak asi volím, ne, když jsem na kandidáce, ty Lojzo. Ne, volil jsem toho, jak jsem... Mě to je jedno, koho jste volil, prosím vás, jste ve svobodný zemi. No, tak jakoby volil jsem... Papci, volte, rychle, dochází papíly! Dobrý, dej nám Biggieho. Nevím, dej co je by... Biggieho, mare, nevím, co to je, ty vole! Jsem ukrad Biggieho. Hej, nevím, co ne, takhle, ticho, prosím, jo? Neviděli jste takového tlustého bakura? Modré bundě? Nikoho jsem nevzal, vole, co bych si dělal asi? Jedu, vole, ty jsi nám vzal kamoše, pičo, ty jsi nám vzal Loumio. A kam jsem asi dál, vole, mamo, v kapse, ne? Protože on je černej, vole, a ty nemáš teda černý. O, dobrý zase, uklidni se, jo? Vystýdni. Ná, toho jsem tady neviděla. I mluvím s tebou. Předej, buch to. Krasa více, neposlouchej ho. No a tebe bude poslouchat asi, ty vole. Jakoby, jsem mu chtěla říct, že vy jste krásnější než ono, tak nevadí. Já? To je jako vážně. Žeže. Ty jedno. Kurva, tak teď jsem se přišel nějak hodně, jo. Jsi taková, to? Já, ty vole, otevřete okno, já jsem na to alergická, ať mi to nekousne. Slyšíte, otevřete okno vždycká. Já to nechci. Ah, kurva. Kde to je? Hej, kde to je, ženská? Zabrala jste to? Haló? Asi jo. No doufám, já jsem alergický na ty nekousalci. Kde? Ty vole, je to tady zase! Zapte to! Dobrý, je to tady u Valantů, tady! Zapte to! Máte to tady na bundě! Jeze! No mám to na rameni! Jezu, dejte to rychle! Teď jo pryč, jo pryč! Mám to tady! Pomoc! Dejte to pryč rychle! Já se toho bojím! Vole, to má u sebe! Nohni! Fojt! No, viděla jsi to? Ulitělo to, žil? No, jo. Ty vole, ne, to byl... Ne, počkejte, tam je hejno. To byl komárek bytí koruna. Pane Peťo, víte, tam nelezu, je tam hejno. Lejno? Jste se tam vysrala? V dobytku? Si uklidíte? Ne,
je tam jako hodně. Když já to... Když tam dolů, tak ty jo. Jsou. No ale co s tím, tak to pochčím, nebo? No tak to pochčíte. A vy byste nemohla? Mně se zrovna nechce. Je taky ne. Ale zas to slyším. Tady si jich popelnic, protože to nevyváží, to musíme změnit. Hned první věc, co uděláme. Pojď ty, sedej ty. No, také to nespravíš, holčičko. Vole. A je. Bez chlupů. Dobré, Joši. To jsou dneska lidi, co? Co se stalo? Co se stalo? Nic, byli jsme volit, byli jste volit? Ne. Tak byste měli, chlapci, a proto... Moment! Jsou hovada. O, chlupatý, co chce vy? Policajti. Ne. Idioti. Junky. Já je hned zruším. Ty vole, to auto vůbec nejde, hele, já se půjdu převlíknout auto. Co jsem to řekl? No tak ho jděte převlíknout. To jsem řekl kravinu, co? Ty vole, ale fakt tam bude muset. Ne, já ho mám vlastně zabavený. Nevíte, kde je tady zabavovárna? Kuby, no... Co no, ty vole, taky tam nedojedem. Asi tady, že jo? Tam jo, okej. Okay. No samozřejmě. Hlavně prosím vás, nedějte kraviny, ať tam dojedem. Víš tak, ty vole, zavřete okno, nebo tam fakt nedojedem. Jedeme, když tak to odtlačíme. No to hodně štěstí. Já už jsem tlačila. Kurva. Co jste? Už jsem tlačila aut, ty vole, jak... Modleme se, přátelé, potřebuji házet! Hádzi, modleme se! Krten, udělal schválně ten krten. On vidí, že se mi z toho hulí. Ještě kousek, ještě... Ne, ten, týkám kousek ještě! Co tak, brm. No hajzu, já se na to můžu vysrat. Křám jeden. To nic nevydrží dneska, no tak šup, všecka. No tak dělejte, rychlejš trošku, nemám na to celý den. Jo, jak vám vlajou ty šaty za váma. Vypadáte jak šláčkovej dort. I pohár se šláčkovej, no tak šup, ale trošku rychlejš, tím svítí na mě sluníčko. Tu mají, tu vás mám přel krtin. No tak, šup ještě do druhý, no tak, jdem, dělejte. Počkejte, já vám dám na stranu ten koš. Překáží. No, pojďte. Tak. Tak šup, ale to je doma. Děkuji za followy. No tak co je dovnitř, ne? Proto myslíte, že budete venku? Jo, byste si blbě najela, aha. No tak šup, to je doma. Já vám snad pomůžu. Chcete pomoct? To pomáhá. Hní se, potvoro. No tak. No tak, bude to. Šup. Hýbaj! Blek! Mazej! Mazej! Mazej, už máš červenou prdel, vypadá jak steak. Aha, tu máš! No tak, bude to. Co je? Hezky kikine. Děkuju moc. Tak dělejte doma, trošku se omrzky. Tady do toho! Vlastně tam, no. Hele, to je vaše auto. To je káro, čo? Před nějaký frajer. Ježíš, dělej, dotáhni to tam. Vole. Ahoj, den výzku. A šeris 62. Jo. Tak co je? Jo, to je příjemný. Ještě se vrátě, ne, tak nic. Děkuji, to je vstější kulka, no šláva, už jsem se tému celý den. Čoko blížku. 4,5 tisíce dolarů, do hajzlu, to se lidi možný, takových prachů. Mě by zajímalo, co je tohle za typa. Co je tohle za typa, zjistíte to zatím. Pane. Kandidát už jsem. Jo, kandidát už je, děda. Ty vole. Asi ne, tak to nejasi zamišlej.
Namyšlený. Čelej vy, no. Čelej vy. Helejte si, holčičko, počkej, já ti něco dám. A nic nechci. Já ti dám? Au. Promiň. Kurva. Nic, ona uklouzla. Ty jsi uklouzla. Hello. Hello. Pane policisto, hello. Ježíš, co chce. Ano? Ježíš, co chce, ty vole, to jdu do hajzlu, ty vole. Normálně, protože zvedne jako kráva, no, pán mi otevří druhý dveře. Vole, co žijete, já vás slyším, vole, já nejsem hluchej. Já jsem vám chtěl říct, že tady stojí nějaký pán, stojí tady podezřele dlouho, jestli byste se na něj mohl kouknout. Vy, furt na mě je takhle nepříjemný, že chlap jeden, vole, policajský, vole, chodí. To jsou dneska lidi, dobrý, na hovno. Jak je to možný? Protože mám zabavený 6 aut. No já bych to jako moc nevytal. No to nedořek. Chudák. Nějaký kreten tady zaparkuje auto, kde se zrovna vytlačujou, no. Paňko, chcete auto? Já vám dám jedno hezký. Ne, já vám dám jedno hezký, uvidíte sama. No. Ty vole, tak toho vyřeší rychle, co? A jídám asi to jednu Hondu. To je pro vás! A to nepotřebuju, to si nechte. Nekecej! Nekecej! Jo, pěkně mu to pare! Díky moc! Nechte, Peťo! Pojď, sedni buch to, jak se vůbec jmenuješ? Dědo! Ty vole, dělejte, myslíme, dělejte, nebo se ještě zbaví! Sedej, ty blbko! Aha, názor, chlapci, jak se máte? Aha, čau! Wow, prdele, vám říkám rychle, vole, musíme zmizet! Oni jsou to hodní kluci, ale hrozně otravní, ty! Chápete? Víte hovno, co? Počkejte, něco zkusím, počkejte. Počkejte. Jakoby já je znám, že jo. Je znáte? Hele, a mají prachy? No, jakoby jo. Vydržte, já si přišlu SMSku, jo? Sajku jedem. Hele, tohle auto ti můžu jedno dát, jo? Víš za co? Za to, že jsi... I Teres. Pardon, Meres. Tao... Počkej, neříkej to, já vím, jak se jmenuješ. Tis. Ne. Ty jsi Tavi, ty jsi Tasman. Ne, tancovala? Ne, tancing. Ne, ty seš ta, počkej, ty seš... tak malá nápovina by nevzkoudila zrovna. Co je, řekneš mi to, nebo co? No tak, bude to! Ty vole, vždycky přestaneš mluvit, já se s tím posedu. Díky za polo, Ty vole, přestaň... To by to bolelo. Ale hovno. Mimochodem, už jsi někdy žrala hovno. Já vím, že to je taková otázka na tělo. Ale já zrovna včera, neříkal jsem ti to už. To prdele. Hele, prosím tě, pojď se převlítnout. Ty šaty mě serou, jak ti furt kokej. Šup, veď. Veď tak. Hej, víš co? Kde jsi? Aha. Co by si dělal, že by to bylo někdo přijel, že se jmenuje tajnej? Nevím, tak by viděl, že si, že je to meta. Ne, samozřejmě to je nesmysl, ale koukni na Discord, kouknu na Nuku. Dobrý den, paní komise, tady jenom tady se tíká jenom převlítne, vítej. Za chvilku mi přijede manželka domů, takže za chvilku, nebo zhruba za několik minut, za několik desítek minut bude. Jo, a v tomhle chceš dělat kampaň, jo? Tamhle chceš dělat kampaň? Já potřebuji, aby si vypadal jako že... Vole, komu říkáš vole, tyhle, potřebujem tyhle. Já jsem tě prosil, jsi byla hezky oblečená. Prosím tě. Vem si něco hezkýho. Víš, jako třeba sáčku, nebo...
Víš, jako ne tuhle, tenhle prší plášť, ty vole, džíny, vole, já potřebuji zjípat jako žena. Jo? Super. Ty vole, už tam zase někdo otravuje u auta. Lebo to my asi tady nemáme. Aro? Aha, kde pak jsme? No, na... Stanuju. Cože? Stanuju. Což? Cože? Jak? Chceš poslat GPSku? Já ti jebu, my děláme kampaň, vole, co se řešíme. No jasně, jeli by vozřoval. Kde si flákaš jako, co máš dělat? No, no tak kurňa, kde seš, jo? Fofem si před policejní stanicí, před policejní. V čem? V ohni. Ty vole, tak až se ugriluješ, tak laskavě dorazíš před policejní stanicí. Tak až se ugrilu, tak přijedu. Ne, hned, říkni. Jo. Pohni, máš na to... Jo. Před minutou byla pozdě. Kde jsem? A hotovo, pohni. Jo. Už jedeš? Šlapej na plyn. Nemám no, tak... auto. Do prdě, jak ti někdo odveze, kurňa. Pohni. Tady nemá auto. Jo, ale dělaj si prdě, já proto mi zajedu, ty no. Kde jsi? Jo, dobrý, tak já pošlu, já nevím. Nevím, co to je, nevím. Já nevím, kde jsem. Ježiši Kriste, já se s tebe posedu. Pošli něco, ať vím, kde tě vyzvednu. Jo. Kao, pohni. Jo. Bože, já se s tebou posedu, sedněte. Kaličko. Dobrý, co pak potřebujete, pane? Už jste volil? Klobásky. Cože máte, klobásky? Drobásky bych potřeboval od vás. Jo, výborně, tak vevnitř jsem nechal na pultu asi 10. Já potřeboval jich koupit spray, víte jak. Já vám rozumím, no, ale já jsem zatím neviděl jediný nápis, víte? Tak se podívejte za roh. Co? Jíte tvá roh, nebo co? No tady za rohem, hezky. Za rohem. Takhle jako tady, takhle. Vídeš, prosím tě. A to samý na hlavní, jakoby silnici tamhle, takhle tam zádu tam taky. Prdo. To máte. Super, díky. Ty to vidíš všude, pojď. Ženská, sedejte, co je? A je, co je? Má zas delay nějaký, ty vole. Piče, tady lidi. Pojedeme vyzvědět někoho, jo? Slyšíš, co ti povídám? Haló? Slyšíš, co ti povídám? Ty vole, slyšíš, co ti povídám? Haló? Dejte mi na sebe číslo. Ne, neměl. Ženská! Haló? Haló? Ať myslím jako duch. Do prděle. Kde je ta blbka? Kurva. Blbo. Tady straší, já se na to můžu vysrat. Já se na to můžu vysrat. Já tady nejsem, jsem schovaný. Moc se bojím. A je v prdeli. Já asi jo, ale ty vole, já... Přeci jen tak nevyměním. Nebo jo? To se jen tak nepřipojí teď, jestli je tady tolik lidí, no. Čili tady rozjíždí kampaň, ty vole. Ty vole, kde zase je tato čůza? Ty vole, jestli nemám benzín, tak mě nasere. Nemůžu na ní čekat, protože... No, vlastně mohl jsem, no. Ale já nevím, jestli přijede. Jsem někde daleko, tak ty vole, warpy. Ty Lojzo, jestli mě dojde někde benzín, vole, tak si mě nepřej. By the way, děkuji za ty followy, kucí. Zlové tam, ty vole. Kde jsi? No já chci mít dvě, že jo? Dobrou, Jaro. Ty vole, a to jsem si vzal to nejrychlejší auto, co jsem měl? Uji! Čokni si zbej pokovou blbečku. Budem šet. Ne, nejdu na mši. Nejdu. Nejdu. Nejdu, protože...
Hans to chce mít asi takový, jaký to chce mít, a já mu to nechci kazit. Nechci mu to rušit. Nevím, co je Yellow Black. Na vládě, já vím. Já vím, že jsou tam starý volby. To vím. Černá meta, jo? Jestli to, napiš mi to ICčkově normálně do telefonu, nebo tak. Vím, Ninja 650 tisíc, ty vole! Čumím do chatu a... Barpy, normálně mi napiš SMSku, kde se sejdem. Děda, poslední informaci, kterou má, že jede na GPSku, kterou ty jsi mu poslala. Nemůžeme to metit přes stream, jo? To prostě nejde. Jo? Takže očekávám, že mi pošleš SMSku. To mi zase píše, ježiš, ta je blbá. O, a kde je Yellow Black, ty vole? Yellow Jack. To vypadá, to je ono? Jo. Jo, měj se, Hedaxi. Dobrou noc. Pardon. Vole. Hele, ono to auto nejezdí zase tak špatně jako. Kolikrát jsou tyhle auta lepší než nějaký ty addony, ty vole. Už jako co myslím, jako co do řízení. O, nějaký ty speciály, ty vole, a to, ty vole, ta hondička prostě jezdí jak víno. A poslouchá to auto, máš špičkový handling. Pardon, promiňte, ne, já se omlouvám, já jsem nechtěl, promiňte, pane, nezlobte se. Táhni vrbečku, vypadni čuchni, dále, takhle na tebe, takhle. Pardon. Co? Jak to mluvíš o mojí mámě? Co je? Vysaš se na mě? Nech mě! Ty mě taky! Nech mě! Ty, nech mě! Vypadni! Pomoc! Pomoc, uchyl, hodí mě uchyl! Nech mě! Nech mě! Nic se mě se udělal, jdi do prdele, krteli! Nech mě! Jdi domů, živočiku! Vypadni! Jdi si hrát! Ty vole! Puser! Nech mě! Opaž se mě prašit! No! A ty mě taky! Jdi do prdele, ty jsem to za stolik neudělal, vypadni ti, táhni, pomoc, opáš si mě prašit, hošlej, dostaneš tečku, vysr se na to, nech mě, vypadni, jdi do prdele, pomoc, nebyl někdo, halo, halo, pomoc, to víš, že Vergas, jak říkáš, no, nech mě bejt, ty jdi do prdele, pomoc, halo, je tu někdo, do prdele, tady jsem čino, tady promiňte, hošlej jeden, tu máš parchoty, a nech mě, pomoc, pomoc, bije mě tady nějaký ferda, halo. No dobrý, už jsi si mouknul, tak jdi do hajzlu. Nech mě. Polipi, začal jsi si, vole, jdi do hajzlu. Táhni. Ty mě taky, nech mě na pokoji, ti říkám, hajzle jeden. Táhni. Nech, polip si a nech mě na pokoji, nic jsem ti neudělal. Kretěny. Táhni, nech mě! Nech mě bejt! Ať táhne pryč! Pozor, nech mě, ty vole, co jsem ti udělal! No a stačí, už si dělal, už jsi si mouchnul! Vypadni, pomoc! Zakýjte ho někdo! Parchant, no. Viděli jste ho? No, no. By ho mě uhodil! Dobrý vlasy mám, ne? Co? Že mám dobrý vlasy, ne? To seš ty, ne? To seš ty, ty blbko! No, hned je to lepší. Jak to vypadáš ty? Jsem byla na kempování. Aha, minus paní byla na kempování. Co, užila jsi si, ha? Doufám, že přijdeš do jiného stavu, ty blbko. Máme práci. Říká, si musím jít pro ten. To mi nechal klobouči. Hajzle! Vole, parchon. Tam nechtěl. Parchanty! Co ty říkal? Co? Co? Andejte, říkám.
Hezký auto, pojď teda, mor, díky moc. To je vaše? Co? To je vaše? To je firmní. Aha, ty vole. Taková to je firmní auto. Já nemůžu chodit. Kde je tam? Hej! Jedem! Do prdele, no! Jau! Ty vole, kde ty? Jedem! Ty nejdeš se mnou? Jedu, pomoc. Pohý. Co? Teď ti něco vysvětlím, jo? Naschle, cestu do města ti něco vysvětlím, jo? Se členkou šťávu, vorty dědu, cipět sedu. Jo? Všude bude říkat, dobrý den, já jsem Edgy. Kudak, ona o tom neví. Já jsem Edgy, teda asi o tom víš. A bude říkat, všude vol teď jedu 357, rozuměla jsi? Dám ti prachy, koupíš, do prdele, koupíš spreje a všude to chci vidět, rozuměla jsi? I za mám. Máš, no tak dobrý, no, dáš mi nějaký? Právě nemám. Ty si říkáš, že máš, kurva, tyhle, to řízení nějak zlobí, vy? To? Hele, rozjíždíme znova kampaň, jo? To jsi po druhý, jo? No. No, protože tam toho starostu zase něco přejel, nebo co? Přijel ho vlák asi. No já už se začínám bát trošku. Jestli vyhrajeme, jestli se taky pak nestratí, víš? O mě bacha, ať si neodřete auto, jo? To auto už je na hadry. Hele, já jich mám asi 7 ještě. Jo? No. Mám pro vás tu Teslu. Kicáš. Jsi skvělá. Já jsem unavený jak pes už dneska. Víš, já už jsem strašně unavený. No. Víš? Trošku jsem mu takovou tak potunila. Jo. 3000. Co? Jáš, moje. Co jsi říkala? Že jsi ho? Ty nespí. Holka. Já nespím, já jsem jenom tady, já jsem ty moje bakam, jak tě dřu. Moje tě, já jsem stáhaný jak kotě. Co jste dělal celý den? Dřel jsem, vole, rozřídit kampaň, jo, navíc máš ještě kolegy, jo? Až uvidíš blbku v bílej šatech. Jo. Jo. Co? Co je? Nic. Tak ticho. Co je? Čemu se směješ? To není k smíchu, nechaj mi na volant, nechaj mi na to řízení. Co je, jako, jsem, pardon, já jsem čuměl zpět z začátka. Promiňte. Posar si. Hej. Budeš vůbec spat svoj den? Nebudu, prosím tě. Já jsem někde ztratil tu druhou. Ty vole, to kdyby tady čekalo, to by mě asi hodně překvapilo. Teď čekat nebude. Poslouchej, víš, co musíš sehnat? Co? Spreje. Tak, co ještě? Levandulový, co? Já mám u sebe. Zrovna. Nekešej! Podívej, to říkneš jen tak, ty vole. No čekám, počkej, co je to? Kurva! Mám jich 10, jo. No tak to si nech u sebe, jo? Já bych vám dala. Vy byste mi dolal, tak už chtěj. Tak mám tam zatím 5. Jo takhle, počkej, no to mi nedávej ty blbko. To mi nemusíš dávat teď. To si pěkně nech ty blbouku. Tu máš, budeš mi to dávat po jednom vždycky. Jo. Chápeš? Ne. Já teď kde jsi musel nic mít takový, jo. O, toho mám trošku víc, než mě mi dávala, ale. Jo, hej to. Prdeli. Je bordel tady. Kdyby někdo běžel za náma. Co? To se vám vzdálo něco. Tady běhá lidí ve městě. No, to je pravda, ale tamhle běží Pepa. Pepa? Co to je ty vole tam? Jak je tu poznáte ty vole? To tamhle. Jste si typla. Vy jste pěkný blesk, co? Jedna věcí, co? Hele, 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 to se mi líbí. Hele, hele, koukej. Koukej si, holčičko, co vidíš? Toto. A? Tak to bude vypadat po celém městě, jdi to s ní. Růžově? To je jedno jak, ty vole, už jsi volila vůbec? No, včera. Koho jsi volila? Varuj tě, co řekneš? No, vás? Kdo je vás, ty vole?
Nějaký to nevaz, nebo co? Dobře si rozmyslí, jo? Teslu, já mám dát Teslu. Já jich nechci, já mám ty mají 7 aut. Požár, pane! $340 do Tomního vydej. Pejzera mám. Máš, si říkalo. Nešel. Vytáhnout, jo. Si ho vytáhni. Si ho udělá dobře. To nechci. Do prdě, to nechceš. Počkej, ale moment, na to se podívat. Uva, Olgo, vypni to, mě už tebe bolí hlava. Udá Olka? To poslouchám už 8 hodinu, tohle. Volte, jedu 3570. Hezky pěkně, kdo to řek, kdo to řek, máte u mě, máte u mě, boty sem. To jste řek vy, to jste řek vy. No to já jste, jsem vy jste to řek. Aha, no a koho budete volit? No to nevím, já ani nevím, jaká je kandidátka. Tady máte na přilepší rupa, neprocíšto, až, budete, až nebudete ve službě, tak abyste si... Ale už jsem se vykazal, pro koho budu volit. Dechněte na mě. No, nechal se ožral cibuli. No nic, jsem takový, jste jako mumlal trošku, víte? Já, mumlal. Mumlal, jako mumlal, víte, co je mumlal? No, mumlal, no, jako mumulet, víte? Jo, jako mulet, chápu. Ne, amulet, mumlet, Pane, proč jste to prosím, já bych potřeboval se pak u vás stavit a být u vás takový malý prostor, jestli by to šlo. Nasprát? Kdo to řekl? To ti dáme? Kravo. Pardon, já, boha, vás radši nebudu. Já bych se pak nikdy u vás stavil, jestli můžu, jo? Na no, malý game pokyci, jo? Když musíte nějak oslovit děkuju. Nějakýho stafa, jo? No, no jasně, nějakýho Mustafu, no, víte, co? No, děkuju. Děkuju. Lidi můžou jen tak jako to, jo? Nebo policisté můžou jen tak jako tejzovat lidi, jo? Hočičko, zavez mě někam domů. Ne? Do hotelu. Domů? Do hotelu. Kde je hotel? No, to píchat na parkovišti tě nebudu. Nedělám fory. Tady mi zastav u toho prvního stromu. Jeď ty vole. Tady mi zastav u tohohle stromu. Tak, stoj. Já tady mám dneska domluvený schůzku. Nezapomeň, co máš dělat, jo? No. Tak jo, tak papa. A pozdravuj tu, když nejdeš bílej šatek, taky pozdravuj. Jo. Počkej. Či jsem ti chtěl něco říct? Jedem. Ne, stůj ty brvko! To neznamená, že se na tebe přicuzím někam odlozeš. Věď zpátky, ty jsi si to vůbec neužil teď kvůli tobě. Stůj už, ty vole, tady bydlím, bože. Teda bydlím, teda chvilku tady přesnost tady budu jenom bydlit. Oj, mazec, ať se zdravím. Ty vole, já ti, a už tě mám, ale fakt, já tě mám dost. Ty ajzle, jeden mrňavej. Jau, ty vole, ty jsi si hnul s krkem, víš, to je blbka, jajc. Vole, já tě zmydlím, ty ajzle mrňavej. Ahu, ahu. Bože, to je kus blba. No, když jsi nás někdo viděl, tak seš pruser. Ty vole, kam jedeš zase, počkej. Ty vole, jsi blbá? Tu máš, ty vole, to pěstí, co to pomůže. Ježišmarja, počkej, zabiješ nás, ty blbka. Hele, máš u sebe ty spreje? Jdeme koupit. Ne teď. No tak jo, no. Dělej, ale prosím tě, ti koupím ty spreje. Pohy, já si potřebuji, ta ženská mi uteče, pochop to, ta nevydrží mít to. Tak dlouho. Bože, mě je zle. Mě je zle. Ty vole, mě vidíš, že ty jsi chodila do mojí autoškoly, nebo co? Jo. Vypadá to tak, bože. Pomalu, ty vole, nelítej furt a ty vole, jak vypadáš jak člověk, vypadáš ty vole jak ze Star Wars, ty vole. Mě. No. Pojď sem. Tuba, doufám, že tady jsou vybuštíny. Tuba, a rozdej to chlapcům, jo? Jo, no, a zpráva, zvol tady do 357. Přesně. Teď mě zavej zpátky do hotelu. Pohni!
Kde má ten hotel? Prdeli, asi kde? Kde u náměstí? Ty vole, opatrně, ty vole, nebo nás zabiješ, ty vole, ty pako! Nic nevidím. Tak zastav, já budu řídit! Bože. Já vidím. Já nevím, jo, já za chvilku už to uvidím. Ah! Bože! Očela si ty nemyslí, hází! Ne! A dost, vole. Ty buď zastav, ty vole, nebo se na to vysebnesit už. Víš, co si, porazila všechno? Nevíš, víš, co jo, ty vole, nebo ty to, jú, a, oh, fuj, satanský to, do, doby nepátrý, vole, jo, jo, čila, že jsem si pokřížu tě. Máš poslední auto, ty vole. Pus už ti nedám. Dobrý, dobrý. Čuňská. Papa, papa, papa. Papa! Co je, ty jdeš sama, jo? Co je, ty chceš jít taky? Jo, takhle. Čau, smurfíku. Jo, čau, jdi se. Čau, čau. Kurva, kde je ten vchod? Kurva, kde jsi mi to zastavil? Darovaný mu koní, na zubí nekoukej. Já děkuju za giftnutý suby, děkujeme. Mazes, děkuju za giftnutý suba pro Kingpina. Co je, jdeš s náma do toho, nebo co? No, kde je ten hotel? Pojď, ne, tady si pojď vybrat penízky a naval. Chceš jít taky? Jako ve třech? Co? Kam? Co? Kam? Asi do kina, ty vole. Pojď, vyber si. A hned mi to dej. Nefunguje to. Jak nefunguje? Káš? Jo, to rozbíjí. Kurva, to je smůla. No nic. Tak papa. Nebo když chceš jít do toho s náma? No. Zasmíj si mi, co máš dělat? Hehe, ne. Ne, musíš vydechnout. Ty vole, já se z ní posedu. Děkuji za pohled. Bože, ty jsi kus telete stejně. Tapa, také se to dělá. Uvidí, prosím tě, normálně to přelezu, ne? Kurva, silná ruka. Au, prděli, tak ještě jednou. Takhle. Takhle a... Ak! Jak nic, vole, to nějaký namazaný, nebo co? Oj, dobře. Na nic, tak už utíkej, tu klávu, ten už tady jede asi po čtvrtý, nebo to byl jeho čtvrtý brach. Ano, dobrý. Já počkám tady u stolu, na ní. Ty klávu, vysíla ruka. No hola, ono si jde sednout. V pohodě? Já jo, a ty? Co máš za problém? Přineste mi kafe a dvě cukry, rychlej. Domino, Domino, já teď budu končit, protože... Co se mi to stalo? Protože za chvilku přijede manželka a zítra do práce. Tak papa, já už musím jít, už je tady. No kde jsi, holka, já jsem na tebe čekal. To bude rodeo drive. Tak. Já musím rychle utíct, nebo mě tam ještě vyhmatne, ty vole. Ještě by mě tam vyhmatl. Tak. Tohle zavřem. Vždycky ty vole, ty tvrdý auty. Narovnávám si, Davide, neboj. Tak, přátelé, já moc děkuju za dnešek, já děkuju, že jste tu byli. Bylo to sice výjimečné, ale jasně, Varpy zase příště. Mějte se krásně, já moc děkuju všem za dnešek, děkuju za ty resuby, děkuju za ty darovaný zuby, suby, děkuju za to Páďo Gandhi. Samozřejmě děkuji za ty byty, za ty hosty, za ty followy, děkuji moc, doufám, že jste se bavili, uvidíme se možná zase zítra, protože opravdu mám tu ranní a pak se uvidí možná ještě i v pátek, jo, ale nechci předbíhat, já vám moc děkuji, já vás teď někam zahodím, pozdravujte ho tam a co víc dodat, děkuji moc, adios amigos, muchachos. Kdo jde spát, tak dobrou noc. Kdo se jde bavit, přeju příjemnou zábavu. Čus bus bambus a to je celý. Hotovo. Čus bus.